nesmíme nechat řádit naše politiky jako americké tornádo. Nadělají více škody než užitku. Pokud nebudou dělat to, co si my lidé přejeme a za co my jsme je zvolili, čeká je sladká budoucnost. Povězte ho vejš, ať se houpá, povězte ho vejš, ať má dost. Buďme humanisté a podejme jim záchranné lano, abychom jim jejich namáhavou činnost usnadnili. Nenechme je, aby houpali oni nás, ale aby se zhoupli i oni. Samozřejmě v houpačkách na pouti. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Dobrý chladnější podvečer, dnes je 10. srpna a je malinko víc než po 7. hodině, ale už je tady pořád hovory u klábosnice a ne co týden vzal s šéfredaktorem zpravodajského portálu Aeronet panem VK a diskutovat bude s Vítkem z Tapina Rádio, takže pánové, slyšíme se. Ahoj Jirko, zdravím tebe, zdravím všechny posluchače, zdravím čtenáře Aeronetu i tebe VK. Já také zdravím všechny ve studiu a i u poslouchových přijímačů. Já se omlouvám, dneska jsem to nestíhal, přišel jsem trošku později, byl jsem delší, takže se omlouvám, ale pokud bude možné, tak po 10. hodině možná, že nebude, já nevím, ale mohli bychom to prodloužit, pak, když bude prostor, takže přeji krásný, pěkný večer. Ano, slyšet jste perfektně, máte perfektní zvuk, takže slovo je vaše. Super, díky moc, Jirko. Já doufám tedy, že budeme moct prodloužit aspoň tu čtvrthodinku, kterou jsme nabrali právě tím, že nejenom, že VK přišel trochu pozdě, ale jsme museli tady dořešit nějaké interní záležitosti ohledně témat, které dnes budeme probírat. Takže my se omlouváme, příště to zkusíme ne ve 19.15 nebo 19.14, aspoň o tu minutu dřív bychom mohli jít. Postupně bychom to mohli takto snižovat. Ale máme tady další pátek, to znamená další smršť událostí, jak bylo řečeno v úvodní znělce, a samozřejmě máme tady horko, jako v Africe, k tomu taky možná dojdeme, proč jako v Africe, ale začneme několika tématy, budeme probírat válku v Afghánistánu, budeme probírat toho mnoho. Takže pojďme na věc. 5. srpna 2018 zahynuli 3 čeští vojáci při hlídkové patrole v Afghánistánu, kde se vyhodil do vzduchu muslimský sebevražedný útočník. Martin Marcin, Kamil Beneš a Patrik Štěpánek. Naše takzvaná mise v rámci působení českých vojáků v Afghánistánu stála Českou republiku v roce 2016 přes 693,55 milionů korun. Dalších 32,87 milionů korun stála ochrana Českého zastupitelského úřadu v Kábulu jednotkou vojenské policie. Počet českých obětí v Afghánistánu během mise NATO do dnešního dne činí 15 obětí. Může jakákoliv částka vyčíslit české oběti této takzvané mise? A co na to politici, například komunisté, kteří ze 7 bodů, kterými podmiňovali toleranci koalice hnutí ANO z ČSSD, vypustili podmínku na rozšiřování nebo na nerozšiřování, případně pozastavení českých vojenských misí v zahraničí? A co na to SPD, kdy místopředseda Radim Fiala těsně po parlamentních volbách minulý rok v České televizi naprosto otevřeně veřejně prohlásil, že by nedoporučoval členům hnutí SPD při případném referendu hlasovat pro vystoupení z NATO? Budou se teď politici předhánět v plamených odmítáních českých misí a NATO, aby se v rámci politického marketingu a boje před volbami zalíbili stádu. Nejenom o tom si budeme dnes povídat, ale dojde samozřejmě také řeč na snížení rozpočtu neziskovým organizacím, na extrémně suché počasí a vyhlášení Richarda Brabce, ministra životního prostředí hnutí ANO, na možné prolomení dalšího tabu vstupu na soukromý pozemek a čerpání vody ze soukromých studen, které si majitelé zřídili sami na vlastní náklady. Ale podíváme se i na velmi vypjatou situaci v Estonsku u ruských hranic na takzvané čáře doteku v Pobaltí s vystřelenou raketou vzduch-vzduch španělským Eurofighterem, tedy letounem NATO. Ovšem začneme takovou žhavou zprávou ohledně férové bitky, kterou začneme dnešní pořad, a jednalo se o koupaliště na Dubí v Teplicku, kde se v úterý 7. srpna skupina cikánů v početní převaze, konkrétně to bylo 7 cikánů, vrhla na Davida Michajlaka, mladíka bílé pleti.
David Michajlák se u brouzdaliště zastal ženy, kterou už předtím atakovala jedna z cikánských matek. Incident si začal tak, že jedno cikánské dítě při hře na brouzdališti začalo topit dítě takzvané bílé pleti. Jeho maminka si to samozřejmě nenechala líbit, přiskočila k němu a cikánské dítě odstrčila pryč. Cikánská matka dítěte k ní přiskočila, začala jí nadávat, řvát na ní, pít jí a nakonec jí tahat za vlasy. A jeden z přihlížejících mladíků, byl to právě onen David Michajlák, hrdina, chtěl tuto potyčku ukončit a tak se napadané mamince vydal na pomoc. No ale co se nestalo, v tu ránu se do potyčky zapojila sedmičlenná horda cikánů, kteří statečného Davida Michajláka, který se vydal této mamince na pomoc, zmlátili do krve, vyrazili mu několik zubů, až si ho musela odvést nakonec záchranka. Celý brutální incident, tento incident se vyznačoval opravdu mimořádnou brutalitou z pozice cikánů, řešila a řeší městská policie. Na facebookové stránce Svobodného vysílače jsme zveřejnili svědectví jednoho z plavčíků, který se stal očitým svědkem tohoto incidentu agentury JV Press. Nicméně VK, jak na tento incident pohlížíš z pohledu jiného případu tady v České republice úmrtí dvou vietnamských dětí na koupališti, kdy se mnozí začali snažit rozdmíchávat kolem toho velký rasismus, jakože rasističtí Češi nechali utopit dvě vietnamské děti, třeba že můžeme polemizovat nad přístupem ženy v kanceláři tohoto koupaliště, ale David Michajlák, který nasadil doslova svůj život navzdory sedmičlenné cikánské převaze hordy cikánů, kteří se na něj vrhli, aby pomohl této matce. Není tohle právě to pravé hrdinství na rozdíl třeba od vojáků v Afghánistánu? Ano, je to jednoznačně hrdinství, protože v dnešní době vystoupit na ochranu nebo na obranu někoho, na koho útočí takzvané rasové minority, je de facto podpis vlastního rozsudku smrti. Ve Spojených státech, když jenom velmi rychle odbočím, tak tam je nebo byl tam podobný případ, kdy bylo americké bílé, můžeme říkat bílé dítě napadeno na škole dítětem hispánského původu a bylo to po konci už vyučování, když děti nastupovaly do těch školních autobusů a viděl to vlastně otec, který vlastně ty děti odtrhl od sebe, protože byla to horda mexických dětí nebo původem mexických imigrantů, kteří tam kopali do tady toho bílého kluka a hned okamžitě se do toho pustili neziskové organizace, pustili se do toho takzvané liberální skupiny, hned okamžitě Antifa a výsledkem je, že otec chlapce je teď vyšetřovaný za zanedbání péče o dítě, protože dítě se stěžovalo, že je napadáno mexickými dětmi a otec ho proto vyzbrojil zavíracím nožem. Řekl mu, že kdyby tě napadli a už si se nemohl jinak bránit, vytáhni tenhle nůž a použij ho na svoji obranu. A kvůli tomuhle teď je otec tohoto dítěte popotahován. Já připravuji o tom článek, není ani mediálně nikde publikovaný, protože mainstreamová média ho ve Spojených státech nepustí. Je to informace, která první přišla na facebookovém profilu Alexe Jonese. Alex Jones tuto situaci řešil, no a co přišlo potom, jste je všichni určitě slyšeli. Jenom de facto 12 hodin poté, co tady ta kauza byla uveřejněna, jenom jako mimochodem, jako telefonická reakce v jeho pořadu Alex Jones Show, tak okamžitě přišla blokace od Spotify, od Apple, od Google, začali mazat Alexi Jonesovi jeho profily. Takže je to reakce na tento případ a o tom teď nebudeme hovořit, protože to by bylo na jinou diskuzi. Já jenom chci říct, že kdokoliv se dneska zastane majoritního člověka, kterému je ubližováno, to znamená bílého člověka, na kterého útočí nějaká minorita, je to jedno, jestli je dospělá, zletila nebo nezletila, to je úplně jedno, tak takový člověk projevuje obrovskou dávku sebeobětování a odvahy, protože je jasné, že přijde buď fyzicky, anebo řekněme právně mediální útok na něj, odveta. To znamená, buď vás budou popotahovat po médiích, že jste rasista, anebo v horším případě vás budou popotahovat v nemocnicích, protože tam budete domácený, budete tam ležet někde a budete úplně fyzicky neschopný vůbec se jakkoliv pohybovat. Mimochodem to jsme viděli moc dobře před 3 měsíci ve Vladislavově ulici v Praze, kde to dopadlo úplně stejně, kde byl český číšník skopán holandskými muslimy a
jak to dopadlo, víme všichni. Oni byli nakonec zadrženi jenom kvůli tomu, že jedna paní na letišti, na rozinském letišti v Praze si těchto útočníků všimla, protože kamery v té chvíli byly vypnuté a nefungovaly. To jsou ty kamery na rozeznávání obličejů. Z nějakého důvodu byly najednou vypnuté. To znamená, byla snaha, aby odjeli z republiky, aby nebyli stíháni. Kdo za to může, to by bylo na nějaké zjišťování, vyšetřování, celá ta kauza nakonec, jak jsme předpokládali, skončila pod kobercem, nikdo o ní dneska už nemluví, ticho popěšeně, všechno je zahlazené, dokonce nějaké peníze, že jakože oni tam chtějí nějaké odškodné mu zaplatit a tak dále a tak dále. Ale vrátíme se zpátky do Dubí, k této kauze. Já jenom chci říct, že v dnešní době, pokud někdo se postaví na obranu, řekněme, majoritního člověka nebo dítěte z majoritní společnosti, tak takovému člověku je třeba pomoci. Protože na něho budou mířeny mediální útoky, bude na něho pliváno jako na nějakého rasistu a média budou celou kauzu vykreslovat jako tak, že to mělo proběhnout nějak jinak, než to bylo, a bude snaha jakoby bagatelizovat tento trestný čin, který byl jednoznačně, ale opravdu jednoznačně s rasovým podtextem. Byl to rasový útok na bílého chlapce. A zároveň i na muže a na ženu, protože maminka, že jo, chránila své dítě. No, ano. Takže byl to rasově motivovaný útok. A já mám otazník, jestli tohleto opravdu bude policie stíhat jako rasový útok, anebo jenom nějaké výtržnictví. To chci opravdu vidět. Kdyby to bylo v obráceném gardu. V obráceném. To znamená, bílé dítě by na koupališti topilo pod vodní hladinou černouška nebo cikánské dítě. Já vám garantuju, že by z toho okamžitě byl rasově motivovaný útok, okamžitě by tam naskočil OSPOD, ochrana sociální péče o dítě, okamžitě by tam bylo vyšetřování a hned by to bylo šetřeno jako rasově motivovaný útok. Teď já nevím, nemám teď ty informace, jak to bude policie hodnotit, ale jestliže 7 statečných v uvozovkách zase, jo, podobně, stejně jako v té Vladislavově ulici, to samé, zase 7 statečných. Zajímavé, bylo taky 7, já, vlastně. No vždycky, jako kdyby prostě to bylo nějaké číslo, které je začarované, vždycky jich je 7. To je něco divného, nevím, jestli to má nějaký jiný přesah, ale významový, nebo jestli to není dokonce zinscenované, protože tohle to dělají rádi globalisté. Globalčiky dělají takovéhle věci velmi rádi, že... Jasně. Že zakódují symbolickou událost do nějakých čísel a je to vzkaz, že to není přirozená událost, že je nainscenovaná. No, ale to nebudeme teď spekulovat. Výsledek je pouze takový, že v české společnosti se opět zvýší nenávist vůči cikánům, což je naprosto logické, protože oni tam zaútočili na bílou ženu, bílou maminku a bílé dítě. A já mám u toho obrovský otazník, protože já si nedělám vůbec žádné iluze o, řekněme, takzvaných spoluobčanech v uvozovkách. Ale v dnešní době, když vidíme, jaké manipulace na mediální úrovni se dělají, na úrovni médií, tak bych byl tady velice opatrný, jestli náhodou nejde o něco zase podobného, jako je tady v Německu, že vidíme tady útoky různých Arabů a když se podíváme, kdo za něma stojí, tak vidíme zpovzdálí, že tam stojí činovníci normálně běloši a že to fotí. Že to fotí, že to natáčí na kameru, no, činovníci. Jen tak náhodou se tam dostavili. Jako byste řekli, že jsou to činovníci bílých neziskovek. To nedává smysl. Proč by natáčeli násilí, které páchají zrovna v dané chvíli muslimové? Takže já opravdu se začínám na tady ty útoky a věci dívat z trochu jiného hrozivého pohledu. Jestli tady někdo opravdu nepřipravuje něco, čemu by se dalo říkat nový systém nástupu diktátora rok 1933 Německo. Jestli někdo nechce skutečně vyvolat ty masové procesy, které povedou
k odbourání zastupitelské demokracie, k nasunutí přímých systémů řízení, protože si to vyřve ulice v naprosto jasných požadavcích, které jsou logické. Tohleto, protože mně už tohleto začíná připadat, jako že to není vůbec normální, až jako kdyby někdo měl zájem toto vykreslovat úplně jinak, než by mělo být. Já jenom odbočím velice lehce a hned ti dám slovo, Vítku, ale musím připomenout událost, která byla minulý týden. Jeden dovolenkář, český občan na Krétě, natočil video, kde ukazuje, jak jakási neziskovka sedí na stoličkách, mají tam kamery postavené na stativech a točí takzvaně topící se migranty v moři, v Krétě, na Krétě. A tenhle ten turista to zkrátka najednou natočil. A já opravdu, mně to připadá, jako kdyby opravdu to celé začalo být v celé Evropě inscenováno do takové polohy a do takové pozice, aby byli uprchlíci na jedné straně vykreslováni jako ti, kterým je třeba pomoci. To znamená, aby přitáhli podporu určité části takzvané sluníčkové veřejnosti. A na straně druhé, ty samé organizace natáčejí záběry naopak situací, kdy tito migranti škodí a řekněme ubližují evropské populaci. A stojí zatím stejní lidé. To znamená, aby znovu přitáhli obrácenou stranu veřejnosti. No a co to znamená? No to znamená, že někdo se snaží vyvolat občanskou válku v celé Evropě. Přitápí pod kotlem. A přitápí pod kotlem. Je to jenom moje domněnka, já to nikomu teď neberu jako za to, aby tomu věřil, je to pouze můj pocit, který z toho mám, ale není normální, když probíhají některé procesy, které zkrátka opět v informačním poli nedávají smysl. Protože všichni ti politici vědí, co probíhá. Všichni do toho jasně vidí, ale pouze to takzvaně, a teď použiju ten sluníčkový výraz, pouze to polarizuje tu společnost do těch dvou obrovských oddílů, kdy na jedné straně jsou ti, kteří jsou takzvaně liberálové, to znamená liberální sluníčka, které jsou pro vítání, pro migraci, pro pomoc těm potřebným migrantům, a proti tomu v ostrém kontrastu jsou národovci, pro národní ukotvení, lidi odmítající arabskou migraci, takzvaně pro národní strany, pro národní subjekty, a mezi nimi vzniká spor, střed. A je to přitom natolik ostře oddělené od sebe, kdy najednou se člověk musí zeptat, kdo třeba za tím stojí, nebo kdo třeba financuje. Protože vždycky platí ta zásada, že sledujte stopu peněz. To je taková ta bílá nit, která vždycky vede k těm organizátorům. A vy, když potom se podíváte na to, kdo třeba, já nevím, kandiduje na některých kandidátkách pro národních stran, tak s hrůzou zjistíte, že jsou tam třeba lidé, kteří ještě donedávna byli na druhé straně barikády. Kteří třeba byli, já nevím, členy velkozednářských spolků. Nebo v minulosti byli majiteli velice ziskových exekučních kanceláří. Nebo půjčkových organizací. A najednou jsou na druhé straně lodi. Takže tohle to jsou jakoby takové jakési nějaké procesy, které mi trošku jakoby nehrají, protože pokud by někdo z nějakého důvodu chtěl skutečně prosazovat některé teze, které jsou opravdu skutečné a opravdové, tak takové teze mají charakter všeobecné podpory a všeobecného přijímání. A není potřeba je nijak a žádným způsobem propagandisticky podporovat. Na jedné ani na druhé straně. A my, když vidíme nepřirozené procesy, které probíhají v celé Evropě, to znamená migrace, které nikdo nebrání, přecházení nelegálních hranic, které až s výjimkou na Maďarsku nikdo nebrání, snaha o přerozdělování uprchlíků, které jako někdo odporuje, ale ve skutečnosti to vůbec nic neznamená, stejně ta migrace probíhá.
tak někdo musí za těmi ty procesy stát a někdo je musí financovat a někdo je musí řídit. No a to je odkaz na poslední článek na Aeronetu, kde možná, pokud jste to teď četli před začátkem našeho vysílání, je určitý návod, kde je ukázáno na to, jakým způsobem je nejvyšší centrální státní moc, to znamená, můžete o něm nebo o této moci hovořit jako o národním řízení, jak je řízená a ovládána neziskovým sektorem. A když se podíváte na neziskový sektor, kým je tento sektor řízen a kým je financován, tak stopy zase vedou do zahraničí a vedou na západ a vedou do těch samých organizací, do těch samých fondů, které zároveň i sponzorují lodě, které právě teď ve Středozemním moři sbírají migranty u libyjského pobřeží. A jsou to ty samé fondy, které mimochodem sponzorují jednotlivé, řekněme, mediální projekty, jejichž cílem je podpora migrace v celé Evropě. Z tohoto důvodu se nedá tedy o těchto věcech hovořit jako o nějakém přirozeném procesu, ale pouze o procesu, který je řízený. To znamená, není to přirozený proces, nebo řekněme proces, který by měl bezstrukturní charakter, ale je to o koncept. Nebo je to o konceptu. Je to plán. A je to plánovaně řízené. Z tohoto důvodu celá událost v Dubí, jakkoliv je tragická, tak pouze pomůže zase vykreslit nějaký obraz, který povede zase k tomu, že více se polarizuje společnost a naprosto oprávněně budou ještě více lidé odporovat migraci jiným etnikům a tak dále a tak dále. Takže to, co hlavně rozhodne, to, co je klíčové, je, jakým způsobem se na tady to bude dívat policie a jestli toto bude soudit, policie nesoudí, ale jestli toto ohodnotí jako rasově motivovaný útok, anebo ne. A nebo to bude jenom výtržnictví, anebo fyzické napadení a tím to bude hasnout. Toto je velmi důležité. Protože pokud to bude nastavené jako rasově motivovaný útok, tak by to bylo správné. To by bylo správné, to by byla správná reakce, protože veřejnost by tím byla uklidněná, veřejnost by tím se domohla nějaké spravedlnosti a řeklo by se, není přece možné, aby cikáni napadali českou maminku. A tím, že by byli potrestáni, že to byl rasově motivovaný útok, tak by veřejnost byla uklidněna. Tak by to bylo správné. Ale já se obávám, že tohle to nebude ten případ, že to bude snaha to zatutlat, ututlat a tím bude posílena opět další nenávist ve společnosti. Hlavně a vůbec ne ani proti Romům, ale hlavně proti migrantům. Protože oni jsou, cikáni jsou stělesněním něčeho, co by mělo probíhat. Jo? To je jejich stělesnění. Oni mají v podstatě ten filtrační mechanismus v české společnosti. To je v každé společnosti, kde je problémové etnikum, tak je to filtrační model. A útok, který by proběhl na jakémkoliv etniku, to znamená, kdyby to bylo obráceně, dáno do obráceného gardu, tak v tom okamžiku by začala všechna média šílet. Všechna liberální média v České republice by to označovala za rasový útok, rasově motivovaný a tak dále a tak dále. Ale jestliže obětí je bílé dítě, tak všichni mlčí. A proč? Z jakého důvodu? No, protože bílá společnost, bílá veřejnost nedokáže bránit vlastní životní prostor. A můžeme o tom mluvit z jakéhokoliv úhlu, jestli je to kvůli tomu, že se lidé bojí zasáhnout, protože vědí proč, že by byli hned onálepkováni, nebo je to kvůli tomu, že jim to jedno, to je úplně jedno. Zkrátka, bílá společnost se nedokáže bránit a nedokáže chránit svůj vlastní životní prostor. Viděli jsme to ve Vladislavově ulici při útoku na Číšníka, on byl mlácen, kopán, oni do něho kopali, nikdo mu nepomohl nic. Teď vidíme Dubí, tam topí bílé dítě, nikdo nezasáhne, jenom jeden jediný člověk. Nikdo jiný
nikdo jiný, jenom jeden jediný hrdina. Takže to není normální a znovu se dostáváme k takzvanému termínu autoregulus, to znamená degenerace západní bílé rasy, která je charakterizována, protože dostávám plno e-mailu, jaká je charakteristika té degenerace. To je situace, kdy rasa nedokáže chránit svůj vlastní životní prostor. Každé zvíře ve společnosti nebo ve společnosti, řekněme, zvířat nebo v prostoru přírody musí být schopno si chránit svůj životní prostor. Vidíte to u ryb, vidíte to u savců, vidíte to u všech zvířat, že si chrání nebo definují svůj vlastní životní prostor a jakmile jim ho někdo chce obsadit, tak začínají útočit, protože jim je napadán a je jim zabírán jejich vlastní životní prostor. Pokud tohleto člověk nebo bílý člověk začne v podstatě jakoby nebo odmítá toto kopírovat a přestane chránit svůj vlastní životní prostor, tak nastává nastává zánik a úpadek vlastní rasy. Proto ten vzkaz, který je vysílán z Dubí, vychází z toho, že jenom jeden člověk tam přišel na pomoc. A všichni teď uvidí a všichni teď do budoucna si řeknou, no, on tam dostal přes držku. To je varování pro mě, až někde uvidím, že někoho mlátí, ruce pryč od toho. Už nikdy nikomu nepomůžu. Tohle to je vzkaz, který je vyslán. A proto tento vzkaz já považuji za symbol, vyslání symbolu společnosti. Nebraníte a nevzpírejte se globalizačním procesům, že cizí rasa, cizí etnikum jde převzít váš životní prostor. Pokud se proti tomu postavíte, budete zmydleni. Nebraňte se. To je signál, který je z těchto útoků vysílán. To znamená signál beznaděje a varování. Nevměšujte se do těchto procesů. Proto já tohleto vidím jako součást architektonického plánu, kdy vždycky se najde někde nějaký hrdina, který dostane přes držku. Vladislavova ulice, našel se jeden číšník, který upozornil, že tohleto se nedělá, dostal přes držku, nikdo mu nepomohl, dostal se na áro, museli ho resuscitovat, tohleto potom na jipce, na jednotce intenzivní péče, ležel. 14 dní. To je vzkaz všem lidem. Jakmile někde vidíte, že někdo někoho mlátí, ruce pryč od toho. Teď lidé uvidí druhý obraz, uvidí Dubí, dítě, malé cikáně, topí malé české bílé dítě. Vzkaz zachránce, jeden jediný, který se našel, který přišel, byl tvrdě a brutálně opět zmlácen 7 statečními v uvozovkách. A teď zase leží v nemocnici. Nebo nebyl, nebo už byl propuštěn, já nevím, v jakém je stavu, ale ten výsledek je stejný. To znamená, tohleto, tyhle ty informační materiály, když se dostávají do médií, tak lidem se tyto informace takzvaně imprintují do jejich podvědomí, do jejich hlubokého podvědomí. A když v budoucnu nastane podobná situace, tak už to budou mít v hlavě naprogramované. To znamená, oni si řeknou, aha, já teď jdu tady okolo a tamhle vidím za tím plotem, že tam nějaký cikáni tam mlátí nějaké bílé dítě se školní taškou. Pomůžu mu a teď okamžitě vám v mozku vyskočí imprint a varování. Pozor, pozor, vzpomeň si na situaci Vladislava ulice. Pozor, pozor, vzpomeň si na situaci Dubí. Někde čeká 7 cikánů. Jakmile se dotkneš toho dítěte, okamžitě se zjeví a zmlátí tě. To je imprint. Takže proto znovu říkám, pozor na tahle čísla, pozor na symboly, na systémy, kdy jakoby některé věci, do některých věcí jsou zakomponována čísla, že nedávají smysl. Ten vzkaz, který bude vyslán do české společnosti, je jasný. Zkrátka další ubytí a další umlácení národní
nebo řekněme toho národního ukotvení obyčejného českého člověka, který se o to více bude bát. Bát zasáhnout v procesech přebírání, řízení cizími etniky nad celou Evropou, ve které ještě pořád zatím bílý člověk žije jako u sebe doma. A já strašně přetahuji, hned ti dám slovo, Vítku. Jenom bych chtěl upozornit, že už si toho všímají někteří poslanci, někteří senátoři. Teď pan senátor, nebo člověk, který chce kandidovat na senátora, tak navrhuje, aby český jazyk byl zakotven do ústavy České republiky jako státní jazyk, protože má obavy, že ve chvíli, kdy česká společnost bude překreslena cizími etniky, otevřeně tam o tom hovoří, že v rámci několika desítek let bude český národ minoritou ve své vlastní zemi, tak pokud nebude český jazyk ukotven v ústavě, takže už nebude ani důvod pro to, aby se Česká republika jmenovala Česká. Je to, teď si nemůžu vzpomenout na jméno toho poslance nebo politika, který bude teď kandidovat do Senátu, byl to článek na iDNESu z poloviny týdne, když tak mě potom připomeňte, jak ten pán se jmenuje. Ale tohle to je naprosto přesné vystižení toho, co právě teď probíhá nejenom v České republice, ale ve všech zemích Evropy. Jednotlivé země přebírá jiná civilizace, řízení, lidé z jiných etnických skupin. A bílý člověk je mlácen, je topen, je ukopáván skoro k smrti před svými zákazníky, jeho dítě je topeno v bazénu a když se zastane svého dítěte, tak je napaden a když přijde někdo na pomoc, tak ten, kdo přišel na pomoc, tak je zmlácen a domlácen. No a média, jak to vykreslí? No jako něco, co bylo jenom takové nějaké pošťuchování a tak dále a tak dále. Takže pokud toto nebude vyhodnoceno jako rasový útok, tak máte důkaz. Máte důkaz toho, že toto je součást procesu, kdy bílý člověk má mít strach a má mít příklad toho, že se nemá zastávat o svůj vlastní životní prostor. Že je to výstraha všem v uvozovkách hrdinům, aby se nikdy už nestavili na odpor. To mi z toho vyplývá. Minimálně ten mediální obraz vysílá takovýto signál. Takže já ti vracím slovo, Vítku, a pustíme se na další téma. Určitě, já bych k tomu měl, VK, jenom dvě poznámky velmi stručného charakteru. Je to kolem toho, že si my nedokážeme vydobít v rámci našeho životního prostoru svolat ten náš, nebo řekněme, podporovat ten náš živočišný druh, jo? To znamená tu naší rasu, protože když si všimneme, že dojde-li k napadení nějakého muslima nebo cikána na ulici, tak oni se nějakým zvláštním způsobem, nějakým šestým smyslem, nějakými mimosmyslovými, nevím čím, svolají z okolních ulic a v tu ránu jich tam naběhne prostě 7, 10, 15, jo, a jsou tam. Ale když nikdo napadne bílého člověka, tak lidé jdou, nevidí, neslyší, kráčí, odvracejí zraky. To znamená, že my se nepouštíme do toho a nedokážeme se svolat, jak si sjednotit v rámci toho našeho živočišného druhu, v rámci naší rasy. To je první poznámka. A druhá poznámka, k tomu potom dojdeme v druhé hodině, teď ještě půjdeme na Afghánistán, ale všimněme si, jak to Dubí, kauza Dubí, je v rámci, jak si hovořil o těch architektonických procesech řízení, tak jakým způsobem probíhá v souvislosti se útoky na Miloše Zemana, prezidenta České republiky, ze strany nebo z pozice Jaroslava Hudky, anebo nyní na Karla Gotta, že v podstatě všechny tyto útoky probíhají v podstatě ve stejném časovém rámci. Jo, to znamená v červenci a v srpnu, na začátku srpna. Je to zajímavé v rámci těch koordinačních procesů, koordinovaných procesů, kde v podstatě všechno probíhá zhruba ve stejném čase. Ale to probereme v druhé hodině v rámci neziskovek, snížení rozpočtové kapitole financí vyčleněných právě na neziskový sektor. Ale půjdeme se podívat na Afghánistán, který jsem zmínil v úvodu. Budeme pokračovat druhým tématem. Americká válka v Afghánistánu trvá nejdéle ze všech válek v historii. Od 7. října 2001 do dnes trvá 18 let. Neuvěřitelných 18 let.
Produkce opia na výrobu heroinu je v Afghánistánu na historicky nejvyšší úrovni, varuje zpráva OSN. Jde o 9 000 tun, tedy takřka dvojnásobek oproti loňsku, to znamená roku 2017, a maková pole se znovu objevují i v dříve čistých afgánských provinciích. Pro pěstování drogy slouží území o rozloze například Libereckého nebo Karlovarského kraje. V Afghánistánu zrostla výroba heroinu o 300% a zisky z tohoto obchodu s drogami mají některé americké banky, konkrétně Citigroup, například, která financuje ekonomické aktivity Andreje Babiše, také Wells Fargo anebo HSBC, kterým za to byly dokonce uloženy vysoké pokuty. Toto je výsledek akce Svoboda v Afghánistánu. Jejíž konec je zřejmě v nedohlednu. Jak VK pohlížíš na to celé divadlo politických šarát kašparů, kteří jednou rukou posílají vojáky do takto vleklých misí a druhou rukou nasazují jakousi masku účasti s rodinami pozůstalých těchto padlých českých vojáků, protože to byl jeden velký politický kabaret, co jsme měli možnost zaznamenat tento týden. No, tak já k tomu chci říct jednu věc. Já jsem dosud měl jako za to, že Afghánistán není členskou zemí Severoatlantické aliance. Myslím jako ironicky. Ale tohle to je hlavní téma, které musí zhodnotit především voliči a především voliči alternativních stran. Já už jsem o tom hovořil několikrát, že hlavním cílem nebo hlavním nepřítelem alternativních procesů je Severoatlantická aliance v první řadě a Evropská unie v druhé řadě. A ne obráceně. Severoatlantická aliance totiž je nástrojem americké státní moci, nebo můžeme říkat to, čemu my říkáme jako neokonzervativci nebo neokoni, je ozbrojenou mocí Spojených států. A já opravdu nevím, netuším, nikdy jsem na to nepřišel, kromě toho, že vím, že jde o politiku, ale musím se zeptat jenom řečnickou otázkou. Co pro boha dělají Češi v Afghánistánu? A tuhletu otázku, pokud si nezodpoví volič u voleb, no tak nemůžeme hovořit a nemůžeme, můžeme v podstatě všechny pronárodní procesy zahodit a úplně na ně zapomenout. No, prezident Zeman říká, že tam brání, aby terorismus nepronikl až sem k nám do Evropy, do České republiky, to říká prezident Zeman. No, to je právě jedna z věcí, se kterou, nebo v čem já rozhodně s prezidentem Zemanem nesouhlasím. On má několik tady těch věcí, se kterými rozhodně nesouhlasím. Například nesouhlasím s tím, jak on po svém nástupu do funkce do prvního funkčního období prezidenta vyvěsil vlajku Evropské unie na Pražském radě. A to mi bylo na zvracení, to jsem si musel zrovna otevřít lahvičku, protože to bylo hrozný. To je něco neuvěřitelného, ale zkrátka je to opět určitý systém onoho mocenského tenzoru, že nemůžeme si vybírat bílou černou, ale vždycky jenom z odstínu šedí, ale o tom teď nebudeme hovořit. Tyto tragédie budou i nadále probíhat. Všimněte si, že při té misi nebo při té akci, při tom výjezdu tam zahynuli tři čeští vojáci, ale Ital s Američanem přežili. Můžete tomu říkat náhoda. Já tomu říkám jenom, že je to takový kanadský žertík Pána Boha, vtip ze strany Pána Boha, který chce vyslat signál českému národu a říct mu, vidíte, vy, vaši vojáci, jsou kanonen futr americké armády v Afghánistánu. Oni to přežijou a vy budete rýt ústy v zemi. Respektive vy budete čuchat ke kytičkám ze spoda. On ten chrapí byl čím vzadu právě, že první šli Češi, pak ty dva Afgánci, ten nejhrapší, aby byl někde vzadu, jo. Ano, přesně tak, takže prostě kanonen futr. Ano, někdo to přetlumočí jinak. Někdo řekne, že ti, kdo šli vpředu, byli hrdinové. Já říkám, hrdina je ten, kdo se zvedne a pomůže mamince, která chrání svoje dítě, které mu topí cikánské dítě. To je hrdina. Pro mě není hrdina ten, kdo rozkazem jde vepředu. Protože to rozdělení těch vojáků, jak oni jdou, je dáno rozkazem.
respektive takzvanou štábní kulturou, štábním systémem, jakým oni jsou rozčleněni. To znamená, velení jde vždycky vzadu a vepředu jdou nějací ti desátníci a ti frajtři a tak dále, protože ti jsou první na ráně. Vždycky to tak bylo. V každé válce, v každé armádě je to tak, že vždycky jdou nejnižší šarže, ty jdou vždycky vepředu. Jediná chvíle, kdy jdou šarže vepředu, jsou vojenské přehlídky, mimochodem. To je takový paradox, nebo možná, že o tom víte, nevíte, ale je jediný okamžik, kdy jdou nejvyšší šarže, že vždycky jsou pouze vojenské přehlídky, jinak v armádě to neexistuje. V armádě je to udělané tak, že vždycky vepředu jsou nejnižší hodnosti. Za nimi jsou velitelé čet, za nimi velitelé oddílu, za nimi velitelé divizí, pluků, za nimi generálové a za nimi úplně vzadu generální štáb. To znamená, takhle je systém nastavení. A proč zařvali čeští vojáci? No, protože oni neveleli. Tomu velil nějaký ten Američan, tomu velil tam nějaký ten Ital, nebo ten byl pod ním, byli a oni byli vzadu. To se ani nedozvíme, armáda ČR tuto informaci neuvolní, samozřejmě to je utajovaný, kdo zrovna velel té jednotce a tak dále a tak dále. Zkrátka kanon and footer. A já musím to, co si jenom v tom teaseru na začátku, co jsi říkal, Vítku, já opravdu se musím pozastavit nad tím, proč KSČM vypustila na Babišovu vládu v rámci jednání o vyslovení důvěry vládě ten požadavek na to, že výměnou za podporu vládě nebudou nebo budou zmrazeny zahraniční mise. Tento požadavek KSČM vypustila ze svých požadavků na novou Babišovu vládu, což já považuji za skandální. A tohle je důsledek. 3 mrtví vojáci jsou důsledek. To znamená, potom, víte, já vyšlu klidně signál směrem ke KSČM, vy vysíláte signály, které vám ztrácí další 4-5% voleb v příštích volbách. Vy si riskujete s tím, že budete jen tak se dostávat přes volební hranici. Tohle to jsou signály, které nesmíte vysílat. Pokud ovšem plánovitě nelikvidujete vlastní stranu, což by nebylo třeba plně zvláštní, některé strany v Evropě to přímo mají naordinované v rámci rozbíjení Evropy a Evropské unie. Ale já tohleto, když vidím prostě u některých stran, že hlavní požadavek proti NATO najednou vypadne z požadavku na Babišovu vládu, když vidím, že na čele pražské kandidátky pro národní strany, jediné pro národní strany, je bývalý šéf velkozednářské lóže z Prahy, tak nevím, co si má myslet. Nezlobte se na mě. Nevím. Já totiž vím, jaké probíhají procesy u velkozednářů, teď momentálně jejich infiltrace do jednotlivých politických stran, tady v Německu mimochodem AfD, infiltrace frankfurtské lóže, teď probíhá zrovna. Pro boha lidi, proberte se. Co blbnete, co blázníte. Nemůžete mít na kandidátkách lichváře, nemůžete mít na kandidátkách majitele exekučních kanceláří, nemůžete mít na kandidátkách bývalé velkozednáře. Co to děláte pro boha? Takže to je jenom takový signál, který je adresovaný některým lidem, ten signál si přeberou, ale já se nerad dívám na tady ty věci, jako je Gleichschaltung, český alternativy a různé zmainstreamovávání opozice. Mimo parlamentní opozice. To jsou strašný procesy. Já doufám, že ne. Já doufám, že se dá věřit minimálně Tomio Okamurovi, kterému věřím 100%, ale opravdu některé věci, mě to přichází ze všech stran, že lidé jsou zklamaní z různých věcí, které probíhají někde uvnitř a že by neměly probíhat. Ale tady jde přece o národ, tady jde o to, aby byla nějaká alternativa, která má důvěru. Tak přece nemůžou pro boha komunisté vypustit požadavek na zmrazení zahraničních misí v požadavcích na Andreje Babiše. A proč k tomu došlo? Z jakého důvodu pro boha? Však komunisté za to nic nedostali. Vůbec nic. Kdyby tam aspoň za to dostali nějaká křesla, někde nějaké procesní řízení, že by měli posílené řízení, ale já tam nic nevidím. Oni za to nic nedostali, nic velkého, aby to mohli tím omluvit. Třeba, že by dostali křeslo šéfa sněmovny.
aspoň, by se to nějak vymámili, vymínili. Nic takového tam není. Takže nevím, co zatím je. A nerozumím tomu. A čtenáři nám píšou, že proč KSČM tohleto udělala. My nevíme, tak já jsem odepisoval. Já jim říkám, tak se zeptejte přímo KSČM. My nevíme. Nám to hlava nebere. No a zase lidé píšou kvůli panu, no, velkozednář, teď si nemůžu vzpomenout. Jo, Hynek Beran, jasně. No, na pana Berana se ptají, já zase znova odepisuji, já říkám, nás se neptejte na pana Berana, to se musíte zeptat v SPD, proč zrovna takhle ho dali tam, kde je, teď momentálně na kandidátce, ale lidem to nejde do hlavy a proč a z jakého důvodu, já potom nepátrám. Jako jo, máme jiné starosti. Já myslím, že alternativa teď musí řešit daleko klíčovější věci, jako jsou procesy spojené s Marrakeší, s rabatským procesem, jsou daleko důležitější věci, které je třeba teď momentálně řešit. Ale zase na straně druhé třeba říct, že budou teď podzimní volby, bude komunál a tam to je hodně důležité a tam budou opět někde u moci nějací politici, kteří potom, když budou zvoleni, tak budou rozhodovat o procesech v rámci vašeho druhého kruhu. To znamená v rámci kruhu životního prostoru. Přímo ve vašem městě. A já potom nechci jako vidět, že tak prostě jako tady v Německu, jak probíhá, prostě se dostávají různí Arabové do vedení a no, o Turcích, o těch vůbec ani nemluvím, ale Arabové teď v poslední době. A potom je to vidět na té komunální politice. Najednou dříve třeba ta většinová veřejnost odporovala třeba budování mešit tam, kde třeba je, aby byl klid. To znamená v blízkosti škol, v blízkosti nemocnic a tak dále, prostě kde lidé spí třeba i přes den, protože jsou nemocní a tak dále a svolávání meuzína z minaretu ruší lidi nebo takhle, ale teď už v této době, v posledních letech už ne, už tyhle ty požadavky de facto nemají žádnou váhu a normálně modlitebny vyrůstají v blízkosti mateřských školek a vyrůstají v blízkosti hotelů a v blízkosti nemocnic. To zkrátka ty procesy už probíhají daleko hlouběji, protože v jednotlivých komunálech sedí už Arabové. Takže alternativa, aby byla důvěryhodná, tak musí, myslím, politická alternativa, ale i ta mediální samozřejmě, ale pokud jde o politickou alternativu, tak musí mít některé věci, přes které nejede vlak. Naprosto nejede. A těmi několika body je odpor proti EU, snaha o referendum a vystoupení z EU a jako v druhé řadě samozřejmě, ale v první řadě vystoupení ze Severoatlantické aliance. A jestliže někdo z NATO nechce prvoplánově vystoupit, tak takové straně já bych nevěřil. A takhle to musím říct, protože na NATO je agresivní složení, je to agresivní struktura, která je nástrojem, řekněme, amerického válečnictví ve světě, a výsledkem není nic jiného, než že jednotlivé země NATO se stávají spolupachatelem americké agrese. Američané vtrhli v říjnu 2001, před 17 lety, vtrhli do Afghánistánu bez mandátu Rady bezpečnosti OSN. Jak je možné, že Miloš Zeman, který se ohání velmi tak často Radou bezpečnosti OSN, není proti účasti českých jednotek v Afghánistánu, které tam působí v rozporu s Radou bezpečnosti OSN spolu s americkou armádou a se všemi dalšími armádami, které tam dělají fíkové listy americké armádě. Takže znovu, nevyberete si. Neexistuje bílá, černá, jenom miliony odstínů šedi, kdy si vybíráte politiky, kteří nejsou bílí, mají spoustu šedi, mají spoustu skvrn a ať už je to vyvěšená vlajka EU, anebo je to souhlas pro mise v Afghánistánu, tak v každé takové chvíli zjišťujete, že ty ostatní věci, které prosazuje třeba současný prezident, jsou daleko lepší, než kdyby tam seděl jiný prezident, který byl na výběr, který by z toho nenabízel vůbec nic. Který by nabízel jenom ty věci, které by nás více ukotvily do systému americké státní moci. Pan Drahoš.
Takže jako, a potom říkáte, jako, co je jako na výběr, že by tam měl jít někdo jiný. V rámci mocenského tenzoru je vyloučené, že by byl někdo jiný. Musel by být nastavený a ukotvený tak, aby byl přijatelný a akceptovatelný minimálně nadpoloviční většinou těch, kteří jsou ochotní jít k volbám. A kvórum a řekněme ten volební potenciál, který je daný zkrátka tak, že už do značné míry je přeprogramovaný. To znamená, že dneska už nedokáže vyhrát volby někdo, kdo by šel proti NATO, šel by proti EU a šel by čistě jenom za národním ukotvením. Takový člověk totiž by se přímo začal okamžitě definovat jako pronárodní aktivista a jeho volební potenciál by nepřesáhl 30% veřejnosti za předpokladu, že by šla volit. To jsou ty poslední průzkumy, které ukazují, že 30% lidí v České republice čte Alternativu a 30% lidí je ochotno volit alternativní politické subjekty. Problém je v tom, že skoro 50% této kvóty, nebo tohoto objemu, to znamená 50% z 30% je 15, jenom 15% z tohoto objemu chodí k volbám. To znamená, více než 50% z lidí, kteří fandí Alternativě, nechodí k volbám. Kdežto u toho průzkumu, a to bylo hrozivé, z toho penza, z toho zbytku, z těch 70%, kteří volí takzvaně mainstream, to znamená ten zbytek, tak k volbám nechodí jenom zhruba 21%. To je zajímavé. To znamená, že mainstreamové penzum má daleko větší volební účast než alternativní penzum. A to je fatální pro Alternativu. Takže já jenom chci ukázat na to, že v dnešní době je třeba vybudovat budoucnost na prvním a druhém kruhu, to znamená na podpoře tradiční rodiny a na ochraně vnitřního kruhu. Protože na třetí kruh, národní kruh, na ten momentálně Alternativa nedosáhne. Protože k tomu chybí to základní a to je podpora lidu. Tu zatím Alternativa nemá. Pokud mluvíme o lidu jako o většinové veřejnosti. Tak. Samozřejmě, že časem se to může překlopit na základě práce, kterou budeme odvádět a tak dále, ale zatím ne. Na národní kruh zatím nedosáhneme. Dosáhneme třeba na jednotlivé koně, které se nám podaří díky naší práci dostat k moci, ale to je málo, to nestačí na změny procesu na úrovni vnějšího třetího kruhu. Takže ale dokážeme ovlivnit procesy na prvním a druhém kruhu. Tam dokážeme, tam Alternativa dokáže. Takže proto jsou komunální volby tak důležité a z tohoto důvodu já především apeluji na ty voliče, kteří jsou ochotní jít k volbám do komunálu, tak aby volili nějaké pronárodní sdružení. Když nebudou chtít SPD volit, tak ať volí třeba, nevím, nějakou jinou, třeba Národní demokracii, nebo ať volí nějakou jinou, skutečně pronárodně ukotvenou stranu. Jejich v České republice na volbu, nebo řekněme daleko více, nejsou to jenom tady ty dvě zmíněné, ale je třeba posílit, řekněme, alternativní zastoupení nejenom na úrovni státu, ale na úrovni především komunálu. Protože tam ty změny globalizační budou vidět co nejdříve. Viz procesy, které probíhají v Brně, ty šílené islamizační procesy na magistrátu, hnutí Žít Brno, domečky pro Araby a tak dále a tak dále. To bychom se dostali do dalšího tématu. Už přetahujeme první hodinu, Vítku, takže já ti vrátím slovo, dáme si... No, já jsem nic nejet. Dvě písničky, jestli můžeme. Jo. Já jsem nic nejet, já jsem přiletěl. Takže se musím najíst. A potom bychom se pustili do dalšího tématu, když tak potom si po 10. hodině prodloužíme, jestli to bude možné. Tedy, jo, dobře. Ano, když tak Jirka bude tak hodný a zjistí nám, kdo je po 10. hodině, jestli máme vůbec šanci prodlužovat a tak dále. Musíme minimalizovat opravdu tak 15-20 minut na další témata, protože máme ještě tři taková stěžení témata. Máme tady Jižní Moravu sucho, máme tady snížení financí neziskovkám a máme tady i Estonsko, čáru doteku a Eurofighter, vystřelená raketa vzduch, takže to jsou takové tři zásadní témata, která bychom měli ještě pokrýt a musíme si teda máknout, že vážní posluchači, posloucháte Svobodný vysílač, hovory s panem V,
Vojka, šéfredaktorem zpravodajského alternativního serveru Ironet.cz. Jirko, dáme si tady dvě písničky a potom budeme pokračovat, až se VK nakrmí. Ano, samozřejmě mám připraveny dvě písničky, které zaberou 9,5 minuty plus minus pár sekund, tak to abyste věděli. A jinak udělám výjimku a přišel mi e-mail, který je zrovna akorát k tématu, který jste mluvili, jenom poznámka a pak pustím písničky. Čtu. Ahoj, až budete na toto téma dneska mluvit, tak dneska jsem poslouchal malé kluky, asi tak kolem 10 let, povídat si v autobuse, že už mají jasno, čím chtějí být, že budou vojáky a hrdině bojovat v Afghánistánu. Takže po 9,5 minutách se vrátím do druhé části hovory u Klábosnice. Dojezte knedlíky. Vypněte fotbal. Domlaskněte kuželku. A dokoukejte vaší oblíbenou telenovelu. Pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete to? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátkým švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže vítejte do druhé části hovory od Klávosnice s Vítkem a s panem VK. Pánové, slyšíme se? Ano, jsme napřímo, aspoň teda já, hlasím se. VK, slyšíme taky? Se výborně. Perfektně, slovo je vaše, nebudu zdržovat. Nebo já nebudu super, zdržovat. VK, jestli nevadí, tak máme opravdu čtvrt hodiny na ta témata. Jestli chceš třeba nějaké vynechat, tak bychom mohli mít třeba delší čas, časové úseky. Opravdu musíme v 9 hodin končit, protože po nás jsme tady komunikovali během písničky Studio Midgard, čili Petr. Takže živák, takže do toho nemůžeme lézt. V 10 hodin. Ani... V 9 nebo v 10? V 10, samozřejmě. V 10 maximálně do 10:05 můžeme jet. Jasně. No tak když tak to stihneme, no uvidíme. Jasně, fajn. Tak přejdeme na další téma. V Babišově vládě zřejmě došla trpělivost s politickými agitacemi mnoha českých neziskovek a rozhodla se přistoupit ke snížení rozpočtu alokovaného neziskovým sektorem nebo neziskovému sektoru o 3 miliardy korun. Poslední kapkou byl agresivní počin Jaroslava Hudky, který vyvolává nenávist vůči prezidentu České republiky, ale tyto fašizující tendence, rozmíchávající nenávist v české společnosti zjevně našim lidskoprávníkům a neziskovkám nevadí.
Na provoz neziskovek v České republice šlo minulý rok více jak 13 miliard korun českých, přičemž tento rok půjde největší část dotací do neziskovek z rozpočtové kapitoly Ministerstva školství České republiky, a to v úhrnu téměř 7 miliard korun. Ministryně financí Alena Schillerová totiž tedy navrhuje zkrátit výdaje státního rozpočtu na neziskový sektor o celkem 3 miliardy korun z celkového objemu 14 miliard korun, tedy na zhruba 11 miliard korun, což představuje seškrtání skoro 22% na budoucí rok. Myslíš, VK, že se jedná o reálný krok ze strany Babišovy vlády podmíněný skutečnou agendou neziskovek, která jim začala překážet a vadit, anebo opět jakési vykradení jednoho ze stěžejních témat alternativy, zejména SPD, národní demokracie a tak dále, stejně jako ohledně migrace, kdy Babiš postupně vykrádá nosná témata alternativy, aby SPD oslabil a přetáhl si většinu voličů stáda na svou stranu. Já se omlouvám za to označení lidí jako stádo, ale čím dále tím více jsem skeptický, protože volby nevyhrávají vznešené vize, vznešené myšlenky. To znám třeba z Facebooku, že jsou lajkované spíše věci, řekněme nějaké zásahy a tak dále. To má 100, 200, 300, 400 lajků, ale nějaké myšlenky nebo avízo, oboutávka na něco hodnotného, tak to má třeba jenom pár desítek lajků, tak opravdu bohužel je to tak. Ale párek, guláš, pivo nebo kobliha bohužel ty volby vyhrává. Stádem samozřejmě neoznačuju naše posluchače, kteří právě proto, že poslouchají alternativu, se z toho stáda jaksi sami vyčlenují. Ale co si myslíš, VK, tedy o tomto návrhu snížení rozpočtu neziskovek? No tak došlo de facto k odvetě za to, že některé neziskové organizace se podílely a ještě stále podílejí vlastně na akcích proti Andreji Babišovi a proti hnutí ANO. Ten hlavní, řekněme, ten drive nebo rozhodnutí okolo Andreje Babiše vlastně zakročit proti neziskovkám vyplývá z jara tohoto roku, kdy neziskovka milionových lívek, teda ne, milion chvilek, tak. No, neziskovka milion chvilek zorganizovala demonstraci s názvem nebo s tím hashtagem, tím twitterovým hashtagem Vyjdi ven, to znamená studentská stávka, studentská výzva k zastavení školy na jednu hodinu, myslím, že to bylo, kdy lidé měli vlastně demonstrovat a studenti měli demonstrovat proti Andreji Babišovi a proti také proti komunistům a proti Zdeňku Ondráčkovi, který tehdy vlastně kandidoval na šéfa kontrolní sněmovní komise GIBS nebo Generální inspekce bezpečnostních sborů. Nakonec tu funkci získal, ale v zápětí na ní rezignoval kvůli tlaku ve sněmovně a tak dále a tak dále. Ale seškrtání 3 miliard je hlavně symbol. Je to symbol, kdy Andrej Babiš vyšle signál, budete do mě kopat, já vám vezmu peníze. To znamená, on jim sebere, on jim seškrtá 3 miliardy korun a tím jim nalepí náplast přes hubu, aby už proti němu nedělali ty meetingy a ty happeningy, respektive oni je budou dělat pořád, ale už ne ty organizace, které přijímají dotace od státu. Takhle já se na to dívám. A protože kdyby opravdu někdo chtěl, jak se říká, zatočit s neziskovým sektorem, což třeba je na tomto místě nutné říct, že stejně bude muset někdo dříve či později udělat, jinak dojde k rozpadu a k rozvrácení státu na způsob Ukrajiny. To je zásadní. Protože ten vliv neziskového sektoru, který je financovaný z velké části nejenom ze státního rozpočtu, ale především z ciziny, je tak enormní, že je neudržitelný. A pokud nedojde k reformě, k zásadní reformě neziskového sektoru v České republice, tak neziskový sektor rozebere Českou republiku. Provede v ní de facto legální státní převrat. A kdo bude hlavní obětí? No, bude to právě ta takzvaná demokracie zastupitelská. Protože v té chvíli, kdy tohle to proběhne, tak se začnou do České republiky kopírovat procesy, které dneska vidíme v Kosovu. Kosovo je příkladem, kde americké neziskovky řídí albánskou vládu. V těch neziskovkách mají podíly lidé napojení na Hašima Tačiho, šéf kosovské gerily, kosovské osvobozenecké armády UČK,
Grázl, člověk, který je sériovým mnohonásobným vrahem, velký přítel Madeleine Albrightové mimochodem. Takže tyhle ty procesy by se okopírovaly do České republiky a do všech zemí, kde nedojde k té zásadní reformě neziskového sektoru, a to takovým způsobem, aby neziskový sektor nemohl zasahovat do politiky. Aby to bylo protizákonné, jako ve Spojených státech. A za druhé, aby neziskový sektor nesměl být financovaný ze zahraničí. Dvě základní premisy převzaté z amerického zákona o neziskovém sektoru, z federálního zákona, který je považovaný za jeden z nejtvrdších zákonů na neziskový sektor na světě, mimochodem. To je to zásadní. A tohleto, pokud někdo není ochotný udělat, nebo dlouho se bude zdráhat to udělat, nakonec na to doplatí sám. Protože neziskovky jsou pouze nástrojem rukavici a pod tou rukavicí se skrývá ruka toho pána s tím nosatým nosíkem, jak bych to řekl, jo, s tím, který financuje a který tam dává ty peníze a který říká, tady máte, no, tady si to berte, tady si to berte, a my potom tam pošleme ty naše poradce a my tam potřebujeme, abyste tam tohleto udělali, abyste tam více integrovali u vás tyhle ty naše kamarády, tyhle ty úchyly, tady ty, no, tu homo agendu, ty přešité pány a přešité paní, jak jsem to teď slyšel nedávno, jo, že prostě ty transexuálové, jak se nechají přešít a tak dále, to je něco neuvěřitelného. A z nějakého důvodu oni chtějí, aby tyhle lidé přebírali moc ve státě. To je právě vidět v tom Kosovu, že tady ty lidé vlastně tam vlastně kontrolují tyhle ty neziskovky. No, peníze a stopy vedou kam? No, vedou zase k George Sorosovi. A kam vedou od něho peníze? Do National Bank of England. A kdo ji kontroluje? Doom Rothschild. Takže, chápete? Tohleto je rozvrat státu. A podívejte se na ten poslední článek. Teď na Aeronet. Na ten seznam těch neziskovčíků, jak já jim říkám. Kolik jich je nasátých a jako vosy na medu nalepených okolo vlády České republiky, v té radě vlády. Kolik jich tam je, jako vos. A tohleto, když s tím někdo nezamete, neudělá krátký proces, tak za pár let budete mít migranty ve vaší ulici, budete tam mít Araby, budou tam popit vaše děti a vaše dítě už se domů z koupaliště nevrátí. Protože nějaké cikáně ho tam utopí. A konec. A vymalováno. A když se ozvete, tak vás zavřou. Jako Tommyho Robinsona v Británii. Když si dovolil na schodech ctihodného soudu číst nahlas článek z BBC. Dostal 13 měsíců za to, že pojmenoval pravdu. Že v dané soudní síni, před kterou stál, že probíhá proces s celkem 29 muslimskými obchodníky s pedofilií. To je to zásadní. A za to, že informoval veřejnost, dostal 13 měsíců. Nakonec soud ho osvobodil, teď minulý týden, to video je na internetu s českými titulky, se můžete podívat, ale ten vzkaz je vyslaný. To znamená zvrácené projevy systému řízení. Homo agenda, LGBT, transsexualismus, queers, lesbičky, pedofilové a všechny tyhle takzvané hodnoty jsou prosazovány v rámci liberální společnosti v Evropě. Je pliváno na tradiční rodinu. To znamená, to jsou zvrácené procesy řízení. A vždycky ty zvrácené, ty nejzvrácenější procesy řízení, vždycky tam na konci vedou peníze k domu Rothschild, k nosatým pánům. Proč to dělají, pro Boha? Někdo by řekl, jaký mají na tom zájem? No, jejich zájmem je světová vláda. A proč by kvůli tomu potřebovali tyhle ty procesy? No, protože tyhle ty procesy sebou nesou degeneraci. Degenerativní procesy. V jídle, v potravinách, ve vzdělání,
v myšlení, v médiích, v informacích, v bankovnictví, na všech procesech řízení. Od první až k šesté válečné prioritě. Všechno ovládají oni. A jaký je výsledek, nebo jaký je důsledek? No, to jste viděli v Dubí. Dítě bílé, topené cikánským dítětem pod hladinou. V bazénu. A když se maminka zastala, dostala přes držku, a když se pán zastal paní, dostal ještě více. Naloženo. No, a viděli jsme to i v Vladislavově ulici v Praze, toho číšníka, jak tam domlátili muslimové teď v dubnu zpátky, nebo zpětně v dubnu. Takže viděli jsme to všechno a chápete, a kdo o tom bude jak informovat? No, Alternativa o tom napíše a řekne tak, jak to je. No, a nás poslouchá zhruba 30% lidí. No, a zbytek? Zbytek rozhoduje volby. To je ta tragédie. To je ta masa, jak jsem říkal. No. To je ta masa. Ano, takže my musíme s tím něco udělat a pokud my s tím chceme něco udělat, tak se musíme dívat především na ty procesy, to znamená ty stopy financování, to znamená, kdo stojí za těmi organizacemi. Vždycky tam vidíme ty stopy. Proto tak všichni útočí proti Alternativě, protože Alternativa je financovaná jenom obyčejnými lidmi. To znamená čtenáři, posluchači a tak dále. Tam do toho nikdo nemůže vstoupit. Ale jakmile si začnete procházet neziskovky, jakmile si začnete procházet všechny tady ty organizace, tak všude dříve či později tam narazíte na americké velvyslanectví, Konrad Adenauer, Stiftung, narazíte tam na George Soros a Open Society, narazíte tam na desítky a desítky zahraničních subjektů, ale zároveň tam narazíte i na dotační tituly a na darovací tituly z fondů jednotlivých ministerstev. To je ta tragédie. Takže nemyslete si, že oni to nemají podchycené, protože když se podíváte na ten seznam těch neziskovkářů v Radě vlády v tom článku, tak to jsou samé genderové organizace. Genderové neziskovky, LGBT, takzvaně, oni tomu říkají transhumanismus. To znamená, který překlenuje humanistické nazírání na člověka. To znamená, že člověk, jak nám paní napsala, že dítě jako syn jí přišel ze školy a hned běžel do pokoje za mladším bratrem a začal ho líbat a začal trénovat líbání. To je něco neuvěřitelného. Protože měli přednášku ve škole a paní z neziskovky jim říkala, vyprávěla o takzvané genderové problematice. A jedno, co říkala, je, že nikdy vám rodiče nesmí říkat, koho smíte mít rádi. Nikdy. A když vám to rodiče budou říkat, tak mi to napište na e-mail. No co to znamená? No to je udávání. To znamená, že kdyby se něco takového stalo, dítě napsalo na e-mail, tak slečna nebo paní z neziskovky to okamžitě předá OSPODu. Sociálce. Že maminka daného dítěte je homofob. Že má něco proti já nevím, genderové rovnosti, nebo že má něco proti homosexualismu. Že nenechává své dítě, aby líbalo toho, koho má rádo. No, chápete, ale tohleto vy vůbec ani nevíte, nebo pokud se nezajímáte o to, co se děje s vaším dítětem ve škole, nebo někde v té školce dokonce. Protože dítě vám to normálně neřekne, pokud není třeba takzvaně extrovertní. Pokud je dítě extrovert, tak přiběhne a řekne, ve škole bylo tohle a tohle, támhleto a tohleto a já jsem mu říkal tohleto a dítě mi řeklo tohleto nebo kamarád mi řekl tohleto a řekne vám všechno. Jenže extrovertní dělali dítě... my, že jo, bylo ve škole, jo, dobrý. Ano, přesně tak. Ale jako extrovertní dítě vám tohleto řekne, ale pokud je dítě introvert, v životě se to nedozvíte, co se v té škole děje. Dítě prostě jenom řekne, jo, normálně nic, co bylo ve škole, nic. A hotovo. A to, že ve skutečnosti jste 2 hodiny seděli někde v kroužku s nějakou paní, která měla prostě na fialovo nabarvený vzadu vlasy a vyprávěla o genderové rovnosti, jo, šestákům ve třídě, nebo v šesté třídě základní školy, o genderové rovnosti, tak to vy nemáte potom možnost jako zjistit. No to nezjistíte.
Takže proto neziskový sektor je třeba opravdu velmi přísně regulovat. Například znovu, když řeknu, nebo ten příklad Spojených států, neziskovky ve Spojených státech nesmí pracovat v sektoru školství. To je zajímavé. Nesmí. No, protože tam můžou fungovat jenom školské organizace, mimochodem, v systému amerického vzdělávání. Takže neziskovky tam vůbec nepouští do škol. To je správný. A proč, je to, proč to není nastavené, když Česká republika měla, že všechno přebírala ze západu v 90. letech, všechno, jak to mají na západě, proč tohleto nebylo převzato ze Spojených států? Systém neziskového sektoru v USA, no, to je právě kvůli tomu, protože by to nebylo vhodné, nebylo to žádoucí, protože Američané chtěli ovlivňovat procesy v jednotlivých postkomunistických zemích skrze neziskový sektor. Takže právě kvůli tomu tak úmyslně byl neziskový sektor nastavený tak, že není pod žádnou kontrolou, že může působit úplně všude, může se chovat dokonce jako politická strana a nepodléhá přitom žádné kontrole. Jenom si vezměte, protože my to sledujeme, děláme záznamy a děláme z toho kompilace, my sledujeme třeba aktivitu evropských hodnot, kolik oni dělají meetingů a diskuzních panelů s nejvyššími politiky české země, českého státu, kolik akcí pořádají na půdě sněmovny, různé diskuzní panely z politiky ovládání a ovlivňování jednotlivých politiků. Mimochodem, tady německá BND vede evropské hodnoty na seznamu, řekněme, organizací, které jsou v hledáčku BND z toho důvodu, že nevím, kdo to tam tenkrát zorganizoval a oni tenkrát měli akci ohledně, a zase v tom byl se napojený Konrad Adenauer Stiftung, tak oni tam pozvali nějaké zástupce z pražské německé ambasády. Jo? A z toho to právě vzniklo, že se o to začalo zajímat BND. Konrad Adenauer Stiftung podporuje, respektive sponzoruje, donuruje, že jo, evropský hodnoty. Ano, přesně tak, jo. Přesně tak. Takže z tohoto důvodu se... Ano, přesně tak. Takže z tohoto důvodu se BND začalo evropské hodnoty zajímat, jakože to je bezpečnostní riziko pro Německo, protože zase Němci se na to dívají z pohledu, že česká moc by mohla ovlivňovat skrze evropské hodnoty německé zastupitele v Praze na ambasádě a tak dále. Jo, logicky, jako prostě BND se o to zajímá. Ale z tohoto důvodu je vidět, jaký obrovský vliv mají neziskové organizace. Proto každá země, která je nebude přísně kontrolovat, to znamená, nebude jim vystavovat různé politicko-organizační stopky, jako například vystavila stopku v Maďarsku Orbánova vláda George Soroshovi a jeho Open Society a dokonce jeho škole, Středoevropské univerzitě, která se teď stěhuje sem do Německa. Takže pokud někdo nebude chtít tyto tvrdé kroky učinit, tak to znamená, že za A, buď si neuvědomuje, jakou hrozbu neziskový sektor spolitizovaný zdůrazňuje. Nemluvíme tady o normálních neziskovkách, které pomáhají lidem, starým lidem a tak dále. Ale pokud někdo nebude chtít proti politickým neziskovkám zakročit v Česku, tak buď neví, o co se jedná, to znamená neví, jakou hrozbu představují, anebo za B, ví to moc dobře a z nějakého důvodu s tím nechce nic dělat. A je jedno, jaká ta alternativa nastane, protože důležité je, aby nenastala ani jedna. Aby politici si uvědomili, že neziskový sektor musí být regulován. Protože představuje mnohem větší riziko, než je, já nevím, nějaká třeba banka, která by přišla podnikat do České republiky a já nevím, nespadala by třeba pod nějakou důslednou kontrolu, tak tohle je daleko větší nebezpečí, protože skrze neziskový sektor lze ovlivňovat politické procesy. Protože když se podíváte, jak se nikdo na úrovni vlády nebrání neziskovým organizacím a klidně nechají je působit v rámci takzvané rady vlády, tak si musíte uvědomit, že něco není v pořádku. Že proces řízení je nastavený tak, že se nebrání vlivu cizí moci produkované a řízené skrze neziskový sektor. To se musí změnit. V každém případě. Já ti předám teď slovo, Vítku, dáme si další téma. Tak dáme další téma, abychom to stihli. Máme zhruba 20 hodin 40 minut.
Jižní Morava se pomalu mění v polopoušť a pitná voda bude brzy na příděl. Subtropy, respektive zrovník, se posouvá o 1000 až 1500 kilometrů na sever. Ve čtvrtek minulý týden vyšel poprvé v České republice velmi alarmující článek, který znepokojil tisíce lidí. Mainstream uvolnil hrozivé informace ministra životního prostředí Richarda Brabce, který uvedl děsivé informace o tom, co čeká Českou republiku. Česká republika čelí nedostatku pitné vody, zprávy, které přicházejí od zemědělců a klimatologů, jsou nejhorší právě z Jižní Moravy. Podle informací klimatologů se Jižní Morava a její rozlehlé části začínají měnit v polopoušť a voda zmizela. Do hloubky 30 metrů pod zemí není žádná voda. Klasické kopané studně už jsou na mnoha místech vyschlé, ale pro zabránění paniky obyvatelstva se to zatím maskuje. VK, jakým způsobem a jaké dopady by mohla mít oznámení ministra životního prostředí Richarda Brabce v rámci těchto hrozivých scénářů, co se týče nedostatku vody? Protože všichni víme, že té vody je nedostatek, to je celkem jasná věc, ale že by to mohlo dosahovat až takovýchto, řekněme, rozměrů, tak to málo kdo z nás ještě tuší a málo kdo si to vůbec dokáže představit. Kapkové zalévání a tak podobně. No, já jsem o tom už hovořil několikrát, že z jakého důvodu nejbohatší lidé kupují pozemky v takových neatraktivních lokalitách, jako je Grónsko, jako jsou různé pozemky na Novém Zélandu, různé ostrovy v Pacifiku a tak dále a tak dále. Všude tam, kde v budoucnu budou dostatečné dešťové srážky a dostatečné zdroje podzemní vody, všude tam budou mít ceny pozemků nedozírnou hodnotu. Všude tam se v budoucnu bude přesunovat celá civilizace planety Země. Všude tam. Co se týče západní civilizace, to znamená naší civilizace, ta se bude přesunovat směrem na sever. A spolu s námi se bude přesunovat civilizace ta, která dneska je na jih od nás, to znamená arabské země a černoši. Z tohoto důvodu si všimněte, a to je důležité, bohatí lidé neinvestují, naprosto rezignovali na veškeré investice do nemovitostí v celé Evropě. Důvod? Ty nemovitosti budou jednou patřit někomu úplně jinému. A vy, když zůstanete jejich vlastníkem, nebudou mít žádnou hodnotu. Protože civilizace, ta, která generuje ekonomický výkon, se přesune výše, směrem na sever. No ale tady ta doba, která nastává, nebo jsme na jejím začátku. To není tak, že by to nastalo zítra nebo za týden. Ale jsme na jejím začátku, tento proces má mnoho společného s elektromobilizací celé společnosti, to znamená elektrická auta, z naprosto jasného a celkem logického důvodu, o kterém teď opravdu nemáme čas hovořit, protože nás tlačí čas. Ale pro nás je především důležité to, že my, když chceme a budeme chtít nějakým způsobem přežít jako civilizace, jako národ, tak nejprve musíme přežít na prvním kruhu. To znamená rodina. No a rodina, ta potřebuje nějaký svůj životní prostor, to znamená nějaký ten rámec toho druhého kruhu. A aby v takovém životním prostoru mohla ta rodina žít, tak potřebuje základní podmínky pro přežití. Jednak jsou to podmínky bezpečnostní. Že vás nikdo v tom kruhu, jak rodiny, tak především vašeho životního prostoru, nesmí ohrožovat na životě. Nesmí tam být někdo, kdo vám bude topit vaše děti, kdo bude útočit na vaše dcery, kdo bude běhat s nožem po ulici a vy budete mít strach večer vycházet ven, jako už dneska je v evropských městech, na mnoha místech, realitou. Znamená, to už je proces, kdy nepřítel prolomil druhý kruh. To znamená prostor nebo kruh vašeho životního prostoru. To už je pozdě. V České republice to ještě není. Tam ještě do značné míry životní prostor máte pod svojí kontrolou. Druhý kruh. A co se týče vody? Voda je dalo by se říct do značné míry někde na rozmezí prvního a druhého kruhu. Tam je voda. Protože je velmi důležitá pro rodinu, ale i pro životní prostor vašeho okolí.
A vlastnictví vody v okamžiku, kdy voda se stane nedostatkovou surovinou, tak okamžitě bude zestátněna, bude znárodněna z pozice síly a moci třetího kruhu. To znamená, stát tuto vodu zabaví a bude ji takzvaně redistribuovat. Problém je v tom, že ekonomický systém, tak jak je dneska nastavený, je nastavený tvrdě a prudce neoliberálně. To znamená, že v okamžiku, kdy k tomuto dojde, tak se začne s vodou kšeftovat. Opravdu ve velkém. A může to přejít až v občanské války a v rozbroje, a kdy jednotlivé skupiny obyvatel se budou mezi sebou mlátit o nějaké zbývající zásoby vody. Proto třeba teď tady v Německu je takový trend kopání studen, nebo ne kopání, ale vrtání studen. A dělají to firmy normálně na černo. Jo? Ale není to tak jako jednoduše, protože když je to do určité hloubky, nevím, jak je to v České republice, ale tady v Německu je to do 40 metrů. To znamená, do 40 metrů můžete kopat a vrtat, co chcete. Když je to víc jak 40, tak musíte mít povolení od horníku nebo důlního úřadu nebo báňského úřadu. A lidé normálně, zrovna kolega, si nechal pod altánem vyvrtat artéskou studnu do hloubky 114 metrů. A má obrovské zásoby podzemní vody. Ale nemá to přihlášený, má to na černo vyvrtaný. By to musel přihlásit normálně a postavil na tom altán. A říká, až to přijde, tak ho zbourám a přihlásím a budu mít vodu. Oni mi to třeba znárodní, ale protože budu tam na mým pozemku, budu mít automatický přístup k tomu něčemu, co tam jako zbyde v té studni, když bude nejhůř. A mě to překvapilo a já jsem se proto začal o to zajímat, jako jestli je to fakt tak vážný, jak to vážný je. A podívejte se, a ono opravdu ano. Opravdu situace je taková, kdy lidé se musí začít starat sami o sebe, musí trošku si nabrousit svoje lokty, být trošku ostřejší a dívat se na to, co je dobré pro vaši rodinu. To je důležité. To znamená připravit se. Vezměte si, že dneska se lidé třeba chtějí bránit. To znamená, lidé reagovali jak na teroristické útoky v Evropě. No, začali si pořizovat zbrojní průkazy. To jste možná zaregistrovali. Bylo to i v médiích, že počet žádostí o zbrojní průkazy, že roste. No a jak reagovala vláda, nebo řekněme evropské úřady a Evropská komise? No reagovala tím, že teď přijala nový zákon, který ještě více omezuje dostupnost legálních zbraní. To znamená, oni chtějí, abyste se nemohli bránit, protože vědí, co přijde v budoucnu. Že budou muset k vám mít a násilím vám tu vodu vzít, že vám budou muset vzít třeba i děti, že vás budou muset vystěhovat z vašeho prostoru, kam se bude muset nastěhovat někdo jiný. To znamená, bude odpor společnosti, ale než to mohou udělat, tak nejdříve vás musí odzbrojit. Proto procesy, které probíhají ve Spojených státech, mají stejnou tendenci, stejný fenomén, to znamená snaha vyprovokovat různé útoky na různých školách, jako zinscenované útoky, jako byl Sandy Hook a tak dále, kde byli krizoví herci, kteří zinscenovali své zastřelení a tak dále, ale děti tam skutečně zastřelili doopravdy, i když to bylo zinscenované. No, ale víte, protože když založili Spojené státy, tehdejší otci zakladatelé, tak věděli, že k tomuto dojde. A proto uzákonili a dali druhý dodatek, to znamená držení zbraně, věděli to. A proto i Evropa, proto Chazariát se snaží lidem vzít zbraně. I když je mají legálně držené, tak se snaží jim znepřístupnit přístup, nebo znemožnit, nebo zkomplikovat přístup k legálně drženým zbraním. A to samé třeba s těmi vrtanými studnami, protože dříve to tak nebylo, ještě do roku, a jsem to zjišťoval, do roku 1991 bylo možné kopat do hloubky 70 metrů tady v Německu, bez vrtat teda, asi nebudete kopat, to ne, ale vrtat do 70 metrů a potom to bylo teď 2.2.2 v roce 2002 zmenšeno na pouhých 40 metrů. No a zrovna teď jsem četl, že by to měli ten limit snížit na pouhých 25 metrů. No pro boha, proč?
No, protože je snaha, aby někdo nedisponoval svojí vlastní vodou. No, snaha. A proč by to někdo chtěl dělat? No, protože když nebudete disponovat vodou, tak budete snadno ovladatelní. Vláda vám řekne, tady teď se zbalte a odstěhujte se na Sibiř, někam jinam. Ale ne kvůli tomu, že jste žid. Tohle není deportace slovanských národů na východ. Ne, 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 ne. To je kvůli vašemu dobru. Protože vy tady nemáte vodu. A proto se musíte přestěhovat. Chápete? Je to systém a proces genocidy. Lidé to nevidí. Snaha o vystěhování a vytlačení slovanských národů z Evropy. Protože bude nedostatek vody. A tím motivačním faktorem bude prostor, kde té vody bude dostatek. Řekne se, podívejte se, tam je té vody dost. A lidé se nebudou bránit svému vystěhování. Oni řeknou, no jo, tady je to špatný a tam je dost vody. No tak půjdeme tam někam do toho, na ten východ, až nebude u moci Putin samozřejmě. Protože toho je třeba odstranit, aby mohly být zdroje Ruska přerozděleny. To je všechno plán Chazariátu samozřejmě. Takže co to bude znamenat? No, dokončení generálplan Ost. To, co plánoval Adolf Hitler, Himmler, Heydrich, přesunutí slovanských národů na východ, do Ruska, za Ural, bude realizováno v takzvané rámci, nebo v rámci Nové Evropy. A dobrovolně. Lidé půjdou dobrovolně. Protože i na té Jižní Moravě řeknou, není voda. Půjdeme někam dál. Samozřejmě ne v této chvíli. Teď je to ještě brzo, to je předčasné. Ale ten plán je nastavený. Takže jakým způsobem potom je možné chránit vnitřní kruh, rodinu a řekněme kruh životního prostoru, když nebude voda. Lidé si řeknou, no, je třeba zvednout kotvy a někam se přesunout. Tak proto. A což když, nedej bože, ty lidi si začnou vrtat ty hluboké studny a tam tu vodu najdou. Co se stane? No, stane se jednoduchá věc. Lidé už nebudou mít důvod se odstěhovat. Nebudou ochotní vyklidit svůj životní prostor pro nově příchozí. Takže sami si domyslete, komu vyhovuje, že ve střední Evropě mizí voda. Minimálně z těch podpovrchových zdrojů. A proč je takový problém a proč nechtějí úřady dovolit třeba kopání a vrtání do větších hloubek? Z jakého důvodu? Proč? No, protože ty pozemky by si udržely svoji hodnotu a lidé by se udrželi na pozemcích. Tam, kde je voda, tam je hodnota. Tam, kde voda není, pozemky nemají žádnou hodnotu a ti, kteří z těch pozemků odcházejí, jsou ochotni ten bezcenný pozemek bez té vody prodat státu a nově příchozím za naprostý směšný pakatel. Takže všechno mají promyšlené, Chazariát má všechno promyšlené. Vědí, jak vysáčkovat, vystrnadit slovanské národy z Evropy, mají na to proces, řídící proces, nedostatek vody a už to jede. Takže já bych tohleto téma ukončil, všichni si to za domácí úkol promyslete, dejte si věci do souvislosti, do vztahu a pustili bychom se ještě, Vítku, na jedno poslední téma. Tak, pojďme na poslední téma v 10 minutách. Během vojenského cvičení NATO v Estonsku došlo na španělské štíhačce Eurofighter k poruše nebo k chybě pilota, která vedla k odpálení rakety vzduch-vzduch ve směru severo-severo-východ. Ta raketa se podle agentury TASS ztratila v oblasti několik kilometrů východně od města Tartu v Estonsku. Jenom několik stovek metrů od ruské hranice mimochodem. Ta celá oblast je mimochodem dnes uzavřená, nebo celá oblast je uzavřena už několik dní a tím možná i souvisí, a to bych také zmínil, protože dochází k maření helsinského summitu Trumpa s Putinem, kdy se americký kongres snaží bez souhlasu Donalda Trumpa protlačit zákon, který by označil Rusko za zemi sponzorující terorismus. Jak to VK souvisí s velmi vyhrocenou a napjatou situací na takzvané čáře doteku v Pobaltí v rámci té omylem vystřelené rakety? Budeme věřit, že to bylo omylem vystřelené rakety letadlem NATO.
Protože paradoxně ještě, pardon, že tě přerušuju, ale paradoxně se jednalo o španělský letoun v rámci sil NATO a ve Španělsku, kdy krimigranté násilně, brutálně velmi provalili ty bariéry v Ceutě, tak tam ku podivu žádná vojska nejsou, ale jsou v Pobaltí mimochodem. Tím bych to dokončil, ten svůj monolog. No, já bych chtěl říct, že náhodné vystřelení rakety ze stíhačky je asi tak uvěřitelné, jako že jste přišli k autu a ono vám omylem nastartovalo a zařadilo zpátečku a nabouralo do lampy. Jo. Prostě, že nevíte, jak se to stalo. Jo, to je úplně stejný proces. Tam, abyste mohli odpálit raketu, tak pokud například máte někdy, já nevím, počítačové hry, hrajete, nehrajete, nevím, jak je to fandové do leteckých simulátorů, ale minimálně u Eurofighteru, u té generace, tedy, kterou tam Španělé mají, tak pro odpálení rakety je jednak třeba udělat dvě zásadní věci. První je povolení raketového, to znamená povolení rakety, to je nutné zvolit speciálním přepnutím vypínače, který je chráněný západkou, tu západku musíte zvednout, přepnout páčku, tím se raketa aktivuje. Druhý krok, musíte zaměřit cíl. Raketa nejde odpálit bez zaměření cíle. To znamená na palubním průhledu, to je ten zaměřovač, ten had, tak na tom hadu musíte zaměřit objekt v zaměřovači. Bez ní nemůžete raketu odpálit. Lze ji odhodit. Raketu můžete nouzově při poruše letadla v Eurofighteru můžete odhodit. K tomu je třeba zadat čtyřmístný kód do komunikačního panelu. Je to kód, který má vlastně pilot zakódovaný nebo ví, jaký kód je pro odhození rakety. Ale nelze takzvaně naslepo odstřelit raketu bez zaměření cíle. To jsou informace, které mám já a mám je dobře ověřené. Takže ta informace, která přišla z centrály NATO, že došlo k náhodnému odstřelu rakety vzduch-vzduch, bez toho, aby byl zaměřený cíl, bez toho, aby pilot aktivoval tuto raketu, je naprostý nesmysl. Takže nám lžou. Každý, kdo měl někdy nainstalovaný simulátor Eurofighteru, tak ví, že lžou. Ani se nestydí. Takže tam došlo k něčemu jinému. A to něco jiné je, že to nebyla vůbec raketa vzduch-vzduch, to je nesmysl, protože bez zaměření cíle to není možné, ale někdo tam zaměřil nějaký objekt na zemi a odpálil raketu vzduch-země. Ta raketa měla dopadnout, měla explodovat, ale z nějakého důvodu se z toho stal pruser, a stal se z toho obrovský incident. Ta raketa dopadla v blízkosti, údajně dopadla v blízkosti ruské hranice, několik stovek metrů od ruské hranice. Teď, co se ukazuje, ty manévry, které tam od včerejška probíhají, je, že někdo mermomocí hledá raketu, která už dávno by neměla existovat. NATO totiž uvedlo informaci, že vyzvalo občany v okolních městech, toho města Tartu a několika dalších měst, že nemají hledat v přírodě zbytky této rakety, protože raketa explodovala a její zbytky, že není třeba hledat, protože můžou být i toxické, aby nikdo po té raketě nepátral. Nicméně je tam vysazeno 500 vojáků Bundeswehru, teď momentálně pátrají a pročesávají celou oblast. Přelétávají tam vrtulníky, americké Apache, a hledají jakékoliv stopy po této raketě. Chápete? Trosky, obyčejné, bezcenné trosky rakety vzduch-vzduch, která se rozprskne na milion kousků, nebude hledat 500 vojáků Bundeswehru a nebudou je hledat ani helikoptéry. To, co oni hledají, je dost možná protibunkrová hlavice s termonukleární náloží. Dost možně. Dost možná. Protože ten zmatek, který tam je, ta pohotovost, ten poplach v celé oblasti, znamená, že tam jde o nějakou velice, velice choulostivou záležitost.
A otázka pro naprosto naivní lidi, pro kteří, doufám, nás ani neposlouchají. Já nepředpokládám, že by nás poslouchali naivní lidé. Myslíte si, že je normální, že Severoatlantická aliance ztrácí, odpaluje z jakýchkoliv důvodů taktické řízené střely několik stovek metrů od ruské hranice? Je tady někdo, kdo by byl tak naivní, že to je normální? Ne. Američané chtějí vyvolat válečný konflikt s Ruskou federací. Kdo tomu nevěří, má slepé oči. Má je zakryté. Neokoni. Američtí neokoni. Všechno, co teď dělají v téhle chvíli, to, co dělají v kongresu, plán na přijetí zákona, který označí Rusko za sponzora terorismu kvůli smyšleným důkazům z Londýna o takzvaném Novičoku. To všechno ukazuje na to, že neokoni chtějí Rusko vyprovokovat k ozbrojenému konfliktu, k válce, aby následně Američané mohli vstoupit do války, aby nebyli ti, kdo budou útočníci. Oni chtějí, aby prvním útočníkem, ten, kdo bude vykreslen jako viník té nové války, aby to byli Rusové. O to se jedná. Takže rozumíte, jaký by nastal problém? Průser. Kdyby tu odpálenou raketu, která měla vybuchnout a nevybuchla, kdyby ji teď našli Rusové, kteří ji hledají mimochodem z druhé strany, zrovna v těchto hodinách. Tam je, když se podíváte na tu mapu, tam je Pskovské jezero mezi Estonskem a Ruskem. Ta hranice jde přímo skrz to jezero ze severu na jih. A Rusové teď hledají i s potápěčema v tom Pskovském jezeře, hledají tuto raketu. Chtějí vědět, proč ji tak Američané hledají na druhé straně hranice. Co na ní bylo. A já vám říkám jednu věc. Na ní nebylo nic zvláštního v tom smyslu, že by v ní byly nějaké řídící komponenty mimozemského původu. Ne. Na té hlavici, podle mého názoru, byla na té raketě byla termonukleární hlavice. Z tohoto důvodu oni ji tak hledají. A víte, co by to znamenalo pro Rusko, kdyby získalo tento důkaz, že španělská stíhačka odpálila protibunkrovou střelu s termonukleární náloží. Proto je tam teď ten obrovský zmatek, proto NATO začalo lhát úplné lži o tom, že to bylo náhodné odstřelení rakety vzduch-vzduch, když to je naprostý nesmysl. Každý, kdo se zajímá o letadla, ví, že to je naprostý nesmysl. Ta raketa bez zaměření cíle nemůže být odpálena. To je vyloučené, může být jenom odhozena z letadla, ne odpálena. Takže to jsou nesmysly, naprosté nesmysly a oni lžou. Oni lžou večer, oni lžou ráno, oni lžou v poledne, oni lžou během svačiny, oni lžou ve svátek, ve všední den, oni lžou pořád. A když se podíváte na to, co probíhá na druhé straně, tak se podívejte, jakým způsobem se Rusko brání a čelí agresi. Jakou obrovskou sílu a jaké úsilí musí vyvíjet Putin, aby dokázal udržet na uzdě ruské jestřáby. Protože si nemyslíte, že mají jestřáby jenom Američani v Pentagonu. Ruští jestřáby, generálové, generalita, ti už by dávno skočili Američanům po krku. A tolik Rusů by jim zatleskalo. I mnoho Čechů, protože nenávidíme to, co tam dělají Američané. Víme, že někdo jim konečně musí dát přes hubu, ale to by znamenalo třetí světovou válku. No ale přesně o tohle jde Američanům, ale ne přímo Američanům, ale zase těm, kdo stojí za těmi kongresmeny, za těmi generály. To znamená, kdo platí ty zbrojovky? Kdo pomáhá financovat americký zbrojní rozpočet? Podíváte se dozadu a vidíte tam společnosti, které zase mají napojení na americké kongresmeny. A když se podíváte na to, jaké oni mají zakázky, no ze státního rozpočtu, respektive od americké armády. A kudy tam proudí peníze? Kdo na jednotlivé projekty
řekněme, těch nových řízených hlavic, těch letadel, těch stíhaček. Kdo financuje ty projekty? No, vidíme tam banky, jako je Goldman Sachs, vidíme tam banky JP Morgan, vidíme tam Citibank, vidíme tam opět banky Chazariátu. Takže všechno je naprosto jasné. Aby bylo možné přesunout Slovany z Evropy na východ za Ural, je třeba nejdříve rozložit Rusko. Buď zevnitř, anebo zvenku. Vnitřní systém nebo vnější systém. Všechno jede tak, jak má. A jestli tomu dokážeme zabránit, o tom my teď nerozhodujeme. O tom rozhodují jenom Rusové. Protože oni se brání ze všech stran. Teď v této chvíli. Oni se brání globalistům, globalčikům, brání se neokonům. Chtějí jít nějakou svoji vlastní cestou nezávislosti, která jim nikdy nebude dovolena. K Rusům. Oni se o ní budou vždycky snažit. To je samozřejmé. Ale nikdy jim to nebude světovou komunitou, kterou ovládá Chazariát, nikdy jim to nebude dovoleno. Bude jim to tolerováno po dobu, kdy s tím nebudou moci jako nic dělat. Jako teď, když je u moci Putin. Ale i Putin v jedné chvíli skončí. Buď z objektivních důvodů, nebo z nějakých subjektivních. Ale skončí. A kdo tam přijde místo něho, to je ve hvězdách. Protože to může být liberál formátu Dmitrije Medvěděva, který půjde na ruku západu. A nebo to může být naopak jestřáb typu formátu některých generálů, kteří by nejradši vysypali na Ameriku všechny ty rakety, které Rusko momentálně má k dispozici. Aby to jednou provždy takzvaně to americké nepřátelství ukončili. Aby konečně už byl pokoj, aby byl klid. Jenže první, druhé řešení je cestou do pekel. To první je cestou do pekel pro Rusko a to druhé řešení je cestou do pekel pro celou civilizaci, pro celý svět. To je snad každému jasné. Takže to, čemu my momentálně čelíme, tak je snaha zastavit tohleto šílenství, snaha zachránit ten životní prostor, který máme a už nám nezbývá systémový přesah na to, abychom ovlivňovali procesy na třetím anebo dokonce na globálním kruhu, no to už vůbec ne. To už nás ani nemůže ani zajímat. Na to nemáme prostředky jako alternativa. Takže teď nás momentálně zajímá to, jestli dokážeme si ochránit svůj životní prostor na druhém kruhu, kde si budeme moci toto ověřit v podzemních volbách. V podzemních volbách do komunálu a do senátu, tam bude možné si ověřit to, jestli naše práce padá jako alternativy, myslím, jestli naše práce padá na úrodnou půdu, jestli pokračujeme v té tendenci otevírání očí, anebo vítězí globalisté, anebo američtí neokoni. To podle toho, kdo bude zvolen, víceméně to uvidíme velice záhy. Takže já bych tohleto téma ukončil, Vítku, předal bych ti slovo, dali bychom si jenom jednu písničku a po písničce bychom se pustili do telefonických dotazů. Přesně tak, musíme fofrem dáme jednu písničku a potom se vrhneme na vaše dotazy, vážení posluchači, tak si připravte vaše mobilní telefony, dejte si je případně na nabíječku, abyste v půli hovoru nevypli takzvaně a po písničce se určitě vrátíme a do 10:05 maximálně budeme pokračovat. Jirko? Ano, samozřejmě pustím, mám připravenou jednu energickou, která se doufám bude všem líbit, takže za nějaký 4,5 minutky jsme zpátky. Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost? Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Oh yeah!
pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Takže vítejte do poslední části hovory u Klábosnice. Otázky, odpovědi s panem VK a Vítkem. Slyšíme se, pánové, já už mám telefonát na lince. Skvělý, slyšíme se. Slyšíme se dobře. Takže nebudu zdržovat a pane posluchači nebo paní posluchačko, můžete se zeptat. Tak, jmenuji se Karel. A co se zeptat na jednu věc, pana VK? Samozřejmě jsou to dvě, mám Pardon, máte velmi asi blízko, hovoříte od mikrofonu, je to velmi nekvalitní, my vám nerozumíme skoro. Tak ještě jednou, respektive slyšíme se. Tak je to trošku lepší. Tak, první dotaz se týká Turecka. A teďka v podstatě dneska došlo k oslabení liry a ta lira víceméně oslabila nějak vůči dolarů, prostě asi o 4%. Se to vede ke Turecku. Možná, že to povede až odstranění Erdogana. A tak to by mě zajímalo, co se v celosvětovém kontextu či navázání na dolar, co by pan VK to okomentoval. A druhý dotaz se týká pražských komunálních voleb. Pan Beran to už bylo probráno, tak na to se ptát nebudu. A co se týká Bohenu Čižinském, který to vlastně článek na Aeronet, v minulosti, že je navázán všechny německé neziskovky a tak dále. Takže tím bych svůj dotaz ukončil a budu poslouchat. Pardon, prosím, jestli jméno té osoby, kdo je navázaný na německé neziskovky, já jsem nerozuměl. Pan Jan Čižinský, starosta Prahy 7. Ano, Čižinský, to je klasa, jasně, to se vychutnáme, díky. Mějte se hezky, děkujeme. Tak já jenom možná bychom měli dát ještě telefonní čísla, pokud vážní posluchači nás posloucháte na mobilu a nechodíte na naší stránku, kde ta čísla máte napsané, tak Jirko, možná ještě bychom mohli dát telefon číslo. No ano, já jsem úplně chtěl šetřit čas a zapomněl jsem. Telefon do studia je samozřejmě 775 085 304 anebo e-mail, kam už dostávám e-maily studio.klatovi@gmail.com. Samozřejmě diváci SVTV vidí v titulkách. Tak, skvělý. VK, co Turecko, oslabení liry a možné odstranění Erdogana? No, tohleto já slyším nahoru dolů v mnoha případech i ve vztahu třeba k ruskému rublu, jeho oslabování a tak dále a tak dále. Když měna, národní měna oslabuje, tak zlevňuje vývoz do dané země vůči jejímu kurzu, dochází k oslabení. Jsme viděli konec konců i u české koruny před mnoha lety, před několika lety, když začala regulace ČNB. Vy jste si určitě všimli, k čemu dochází v Spojených státech, že Donald Trump začal uvalovat cla na zahraniční dovoz. Jedním z mechanismů, jak těmto clům čelit, je zlevnění dovozu. To znamená pád a oslabení národní měny, protože potom export se stane lacinějším a tím pádem je možné prodávat zboží za lacinější peníz a tím pádem platit menší a nižší cla. Tohle to, co probíhá v Turecku, je proti odveta proti Donaldu Trumpovi a jeho tarifům celním. Konec konců to je ten samý proces, který probíhá teď v Rusku. Rusko teď začalo oslabovat svůj rubl, aby se ruský export stal lépe prodávatelným v zahraničí. Samozřejmě, že to odserou, teď s odpuštěním, že použiju tento výraz, lidé, kteří doma nakupují cizí zboží. Protože vždycky, když klesá domácí měna, oslabuje, tak zboží ze zahraničí se stává dražším. Dovážené zboží do dané země. To znamená, co se týče Ruska, v Rusku budou dražší telefony Apple, budou dražší spotřebiče dovážené
hlavně za dolar do Ruska, ale zároveň to, ale na straně druhé to pomůže ruskému exportu. To samé se týká Turecka. Turecko, které vyváží do Spojených států například spoustu potravin, potraviny, koberce a tak dále a tak dále. Takže na to se musíte dívat z pohledu toho, kdo tuto měnu oslabuje. Z toho pohledu se na to musíte dívat. Samozřejmě, že pokud se na to díváte z pohledu konzumenta zahraničního zboží, tak pozor, potom se díváte z pohledu globalisty. Globalista očekává, že budete nakupovat zahraniční zboží. A tam to funguje přesně obráceně. To znamená, že když oslabuje domácí měna, tak život se pro vás stává těžším. Jo? Tam naopak je třeba, když se díváte na to globalista, nebo jako globalista, je třeba, aby měna byla silná, abyste si mohli za svoji měnu kupovat více laciného zboží z zahraničí, aby vaše měna byla silnější. Takže tohle, co probíhá jak v Rusku, tak v Turecku, tak jsou ochranářské mechanismy jednotlivých států. A mimochodem oba dva státy, Rusko i Turecko, tohleto jakoby synchronizují současně ve spolupráci. Toho si všimněte. Právě dneska, včera, začalo oslabování rublu a stejně tak začíná oslabování turecké liry. To je řízené, to je společně řízené. A skupina BRICS, Rusko a ostatní země by rády uvítali ve svém kruhu Turecko. To znamená, ty byl zrovna článek na Novostech ruském serveru, že Turecko má zájem vstoupit do skupiny BRICS. Takže si to dejte dohromady, spočítejte si to dohromady a uvidíte ten výsledný obraz. Tak a já jsem teď, mě tady chvíli vypadávalo, tak nevím, jestli si odpověděl na tu druhou otázku ohledně pana Čižinského. Já jsem neslyšel ten druhý dotaz vůbec, já jsem jenom dedukoval jenom ten první dotaz, tam jsem slyšel turecká lira a pokles a druhou část otázky jsem vůbec neslyšel. Jasně, spojení tak... bylo strašný, to bylo no, jako z Merkuru nebo z Marsu, jo, to bylo strašně zdravé. A zkreslená ambulace. No. Tam se jednalo o Jana Čižinského, starostu 7. pražského obvodu, který je aktuálně poslancem KDU ČSL v parlamentu České republiky od 21. října 2017 a jeho napojení na německé fondy. Jestli o tom něco víš. Jo, takhle. Já myslím, že ten článek, který jsem napsal teď je naposledy, i tam jsou tam i tvoje zdroje, tam protože Pavel, ty si ty zdrojoval, ten seznam, no, to je od tebe, ten seznam těch lidí, takže je tam uvedený, ale prosím vás, tohleto je jenom takové to konstatování, podívejte se, spadlo letadlo, to je čurbes, co? To je úplně stejné. My přece chceme s tím něco udělat. My, Ježišmarie, já o tom píšu už 4 roky na Aeronetu. O tom, jak prorůstá neziskový sektor a cizí fondy do struktur nejvyššího řízení v České republice. A lidé potom se na to dívají a říkají, no podívejte se na to, on tam ten pán je. No a víte, kolik takových je? Stovky. A sedí nejenom v radě vlády, ale sedí na magistrátech, sedí a kontrolují Brno, které už má, já nevím, kolik má Brno, 500 000 obyvatel, nebo 750 000, já nevím, kolik tam máte obyvatel, tohleto. Ale chápete, a takováhle velká města jsou už těmito procesy úplně prostoupena. A kdo tam ty lidi dostává? No, to jsou voliči těch malých subjektů. A jak to, že oni dostanou tolik hlasů? Ne, oni nedostanou tolik hlasů. Oni se tam zvolí sami. Protože proč? No, protože lidé nechodí k volbám. A oni vás nepotřebují ke svému zvolení. Oni se zvolí sami. Všechna ta žít Brno byla zvolena v minulých volbách kvůli tomu, že se Brňáci na to úplně vyprdli, vyflajzli. Je jim to úplně jedno, co se stane s jejich městem. Oni jim tam poletuje jim tam největší muslimská populace v celé republice. To ty víš dobře, Vítku. Největší populace. A já jsem zvědavý, co s tím udělají při komunálních volbách. Brňáci. Co s tím chtějí udělat? Jestli půjdou do sebe a budou volit pronárodně.
A nebo budou zase volit ten Gleichschaltung, budou volit zase tu ČSSD a budou volit zase tu topku a zase to hnutí Žít Brno a pořád dokola a jako u blbejch i mrvére pořád. Takže ano, pro mě to není žádné překvapení, že pan Čižinský je aktivizován, jenže takový, jako je on, jsou stovky a stovky dalších. Takže já doufám, že s tím volič něco udělají. A nic jinak to ani komentovat nemůžu, protože pokud nedojde k reformě neziskového sektoru, žádné změně nedojde. A o tom musí rozhodnout noví politici. Přesně tak. A to se týče právě Prahy 7, protože já se velmi omlouvám, pokud máme volajícího, ale tohle je potřeba v rámci komunální politiky opravdu zveřejnit tyto informace, protože ohledně Janu Čižinském kolují informace, že se obklopuje lidmi, kteří mu bezmezně slouží a ničí řadu lidí. Hovoříme o Praze 7, jo, ano, tak uvidíme, jakým způsobem tam budou lidi aktivizováni 5. 6. října. Když se podíváme na některé jeho aktivity, tak třeba Lenka Sokačová pracuje na Ministerstvu práce a sociálních věcí, ale zároveň Lenka Sokačová je členkou zastupitelstva na Praze 7. A druhou členkou zastupitelka na Praze 7 je Lenka Burgetová. Tedy dvě členky zastupitelstva v Praze 7, Lenka Sokačová a Lenka Burgetová. A právě Lenka Sokačová, která zároveň působí na Ministerstvu práce a sociálních věcí, pomohla starostovi Prahy 7 právě tomuto Janu Čižinskému, který je aktuálně i v parlamentu, v přidělení projektu na takzvané sociální bydlení. A v rámci tohoto projektu sociálního bydlení chtějí donutit majitele domů, aby vždycky jeden byt vyčlenili pro sociálně slabé rodiny. Tento projekt je celorepublikový mimochodem a dosud se do něj zapojilo pouze město Brno. To jsme tady zase, mluvíme tady o tom. Nikdo jiný, jen Praha 7 a Brno. Pokud tedy vím a mám nejnovější informace. Ostatní města to odmítla. Zatím tedy se tohoto projektu zúčastnit. Ministerstvo práce a sociálních věcí. Na tom by nebylo zase tak nic špatného, protože ale v rámci tohoto projektu takzvaného sociálního bydlení, se proškolují úředníci v technikách a metodách, jak mají vyhledávat sociálně slabé rodiny a jak přesvědčovat majitele domů, že je pro ně výhodné vyčlenit jeden byt pro sociální bydlení v rámci domu, který majitelé vlastní. Jo? Ale v čem ale spočívá to možné riziko nebo nebezpečí? Protože představme si, že se vybuduje síť bytů takzvaného sociálního bydlení, kam se nejprve opravdu umístí ženy samoživitelky nebo seniori, jak konec konců zní samotná prezentace. Jenomže v určitém okamžiku mohou být tito sociálně slabí lidé přemístěni do nějakého zařízení, ústavu a tak dále. A do této připravené, vybudované sítě struktury sociálních bytů se mohou klidně postupně dostrkávat, umístěvat uprchlíci. Uvědomně si, že majitelé těch domů už budou mít v tu dobu smlouvy s městem na dotace na sociální byty, takže těžko z toho budou chtít vycouvat. Bude to pro majitele bytu znamenat zdroj peněz, jako je to přesně v Německu, na dotacích od státu. Jo? A vzpomínáme si na rok 2016, kdy si ministerstvo vnitra v Havířově pronajalo těch 20 bytů v společnosti RPG Byty, kde byli ti uprchlíci ubytovaní, ale třeba v roce 2015 Organizace pro pomoc uprchlíků, a to je poslední věc Martina Rozumka, pokračovala v projektu Domy na půl cesty. Domů na půl cesty, ano, podporovaného bydlení pro mladé uprchlíky takzvané, kdy uprchlíci z Nepálu, Etiopie, Nigérie a Konga, to přímo takhle to je psané v té jejich zprávě, výroční zprávě, uprchlíci z Nepálu, Etiopie, Nigérie a Konga užívali byt v klidném prostředí na Černém mostě v Praze, jak uvádí ta sama neziskovka. Adresa bytu, mimochodem, to jsem vypátral v rámci seznamů sociálních bytů na půl cesty, je Irvingova 690/3, Praha 14, Černý most. Vedoucí zařízení je Zuzana Čápová. A kapacita toho zařízení je dimenzovaná pro 4 klienty a 4 lůžka, mimochodem. To znamená, že a máme tu další organizaci, nebudu zdržovat, ale tím pádem tohle do tohoto projektu je zapojen Jan Čižinský, který je strůjcem. To znamená, že to jsou přesně ta svinstva, prasárny, které se tady postupně velmi tiše budují a které nemůžeme mít pod monitoringem, protože to nemůžeme vysledovat, kdo je přesně umístován do těchto bytů. VK, chceš tu ještě něco říct?
No, musím dát prostor dlouho čekajícímu posluchači, který je na telefonu. Já to jenom velice krátce řeknu k tomu, že tohle to právě ovlivňují voliči, kteří chodí k volbám, a respektive zejména ti, kteří k volbám nechodí. Zkuste a pokuste se s tím něco na podzim u voleb udělat. To je jediné, co k tomu můžu říct, protože pokud s tím nic neudělají voliči, neuděláme s tím nic ani my. Přesně tak, přesně tak. A já se velmi omlouvám panu posluchači nebo paní posluchačce, jako máme někoho. Takže díky, že jste počkal a TV vysílání můžete mluvit? Haló, můžu mluvit? Ano, dobrý večer, omlouvám se vám. Dobrý večer, pánové, zdravím vás, ale jste děsivě ukecaný. Dělejte si na takové odpovědi posluchačů nějaký zvláštní pořady. Ale chtěl jsem vám říct, že pan VK se ptal, co se stane, až odejde Putin. Tak já mu napovím. Po Putinovi přijde Šojgu. Naschledanou. Nic hezky. VK. No. Šojgu je především voják. A vojáci se dostávají v ruském systému řízení, takzvaného vertikálního řízení k moci, jenom v případě, že vypukne válka. Nikdy jindy. Takže já doufám, že se to nenaplní, protože pokud by přišel k moci Šojgu, tak nás do 12 měsíců čeká třetí světová válka. Spíše to typuji na to, že k moci by se po Putinovi dostal někdo z okruhu takzvaných liberálů. To znamená, nemusí to být zrovna Medveděv, ale někdo z nich, který by se pokusil navázat na Vladimira Putina, ale zároveň by byl široce rozkročený směrem k takzvaně pro evropskému směřování. To je jeden z modelů nebo z motorů, oni tomu říkají motor ruského zbližování s Evropou, ale já tohle to nevidím jako řešení, protože řešením by bylo navázání Vladimira Putina na někoho, kdo bude prosazovat takovéto národně, pronárodně nastavené řízení, které tam je nastavené teď. Protože jakmile Rusko začne opakovat liberální modely, tak spadne zpátky do éry jelcinismu. Protože Rusko je na to náchylné. Okamžitě. V té chvíli. A pokud by se k moci dostal někdo z generality, tak nastane éra typického, už jsme to jednou zažili v historii, takzvaného brežněvismu. To znamená naopak zase expanze Ruska. A vojenská, řekněme, ten military approach, a to je velmi nebezpečné. Protože z toho by, musíme si uvědomit, že se změnila Evropa a že takováhle moc, kdyby se dostala k moci v Rusku, bude z toho třetí světová válka. Otázkou by nebylo už jestli, ale jenom kdy. Byla by to otázka času. To by bylo velmi nebezpečné. Takže ale musíme dát prostor dalšímu volajícímu, protože opravdu přetahujeme. Ano, ano. To jsme přepískli, já, to moje chyba. Půjdeme na dalšího, Jirko. Takže další z té vysílání, můžete mluvit. Dobrý večer. Pane VK, já odbočím od všeho, co jste řekl. Chtěla bych se zeptat opravdu na praktickou věc. Teď disponuju nějakými většími penězi a uvažuji o tom, že si koupím apartmán v Bulharsku a apartmán v Maďarsku. Plus teda dům v Česku. Mám to udělat? Díky, zdravíme do Kladna. Tak, VK. Děkuju, naschle. Naschledanou, tak VK. Tak, VK nám asi vypadl. Slyšíme se. No, já tě slyším, Vítku, a koukám, že pan VK taky. A mám hned další telefon. No fajn, ale my nevíme, jestli tady VK je napřímo, VK si tady. Tak, možná Jirko je tě vysvětlí. Haló? Jo, už se slyšíme, ano. Co se stalo? No, ten neskutečný tohleto, to je obrovské rušení, teda teď já slyším jenom dva. No, já nevím, co tam bylo. Teď se to zdá být v pořádku. Zkus ještě jednou promluvit. Zkouška 1, 2, 3, zkouška, slyšíme.
Jo, teď je to skvělý, teď by to mělo být fajn. Zaznamenal si ten dotaz. To je strašný rušení, tohleto. To je nějaký houka, nějaká kočka tam mňouká, co to je? Aha, tak já nic neslyším. Máme tady drobný technický problém. Jirko, ty slyšíš nějaký houkání? Ne, koukám taky, divím se, nemám nic puštěného, všechno v pohodě, jako vždy. To bude někde mezi. Ještě stále zní to houkání VK. Ukončete vysílání, co to je? Ukončete vysílání. Ukončete vysílání? No, mě se nedostoukáte, ukončete vysílání, co to je? A bohužel VK, příště by bylo dobrý mít nějaký nahrávací program, aby to zaznamenalo, protože tohle je opravdu zajímavé. Nic takového tady nezní, nebo neslyšíme nic, ale škoda, že to nenahráváš mimochodem. Takhle, ještě pořád to zní a pokud ne, tak bychom to shodili a zkusili navázat spojení znova. Tak asi ne, tak Jirko, možná tam dej písničku a já zkusím znova navázat spojení. Jo? Jasný. Super, my se omlouváme. Takže se nám podařilo spojit opět konverzaci, takže pánové, slyšíme se? Ano, teď by to mělo být v pořádku. Ano, slyšíme se teď dobře. Ano, perfektně. A já jsem tu měl telefonáty a nevydrželi, takže nevím, jestli to rušení je i telefonní vlny. Zkusíme teď odpovědět právě, co volala paní Skladná, protože ta předestřela jednu docela zajímavou možnost, že si chystá koupit apartmány, že disponuje nějakým větším finančním obnosem, chce koupit byty v Maďarsku a teď si nepamatuju tu druhou lokalitu, kterou zmiňovala, prý, jestli se to vyplatí v Maďarsku kupovat byt. No, teď já nemám informaci o maďarském realitním trhu. Každopádně... No, tam jsi uprchlické krize, víš, myslím. Každopádně já bych vůbec nedoporučoval teď někomu investovat do nemovitosti. Protože tohleto spíš je teď dneska třeba investovat do něčeho, co se může zbalit do sáčku, do pytlíku a můžete si odnést sebou. Nemovitost si neodnesete sebou z islamizovaného prostoru Evropy. No, to já teď jako tohle je zásadní. Tak to, paní bych poradil, dělejte nebo investujte do toho, do čeho investují nejbohatší lidé západní civilizace. Nakupují pozemky v severských oblastích. No, tak v severní Kanadě, v Grónsku. Investujte do vody. To je důležité. To znamená například do prostředků na čištění vody. Velmi zajímavá investice je, jakým způsobem získávat třeba vodu nebo řekněme ty nové speciální čističky odpadních vod, které dokáží vlastně úplně tu nejhnusnější vodu, kterou si představíte, dokážou předělat a přetvořit normálně na pitnou vodu. To je teď hodně moderní, hlavně v těch oblastech, kde je nedostatek vody, které jsou třeba znečištěné kvůli suchům, různými nečistotami a bahnem, když jsou povodně a sesuvy půdy, jak teď třeba vidíme zrovna teď ve Švýcarsku, nebo kde to teď bylo, prostě ty sesuvy půdy obrovsky kvůli tomu, že je půda suchá, začne pršet a začnou velké sesuvy půdy. Takže investovat, podívejte se Maďarsku. V Maďarsku, když koupíte nějaký pozemek, tak koupíte a budete ho nabízet, řekněme, německým zákazníkům, teda maďarským zákazníkům samozřejmě. Jestli je to zajímavá příležitost, no tak pokud koupíte nějaký byt nebo nějaké byty nebo domky například v Budapešti nebo v jiném nějakém větším městě v Maďarsku, tak se to může třeba vyplatit, ale trochu mi potom uniká jako smysl tohoto, jako za jakým účelem teda ty nemovitosti paní bude chtít kupovat. Předpokládám, že kvůli biznisu ani ne. Protože kvůli biznisu se to dělá přesně obráceně. Když chcete mít biznis, tak prodáváte a nabízíte nemovitosti migrantů. Protože z toho je velký vývar a velký biznis. Vy tady, co dělají podnikatele tady v Německu. Pronajímání nemovitosti migrantům je obrovský biznis, protože je naprosto nekonečný. Protože to platí všechno německá vláda. Těm majitelům, těch nemovitostí, které pronajímají migrantům. Takže paní to myslela jako, že nakoupí nemovitosti v Maďarsku a tam je bude nabízet, ale potom jak komu, jaké klientele, jaká bude cílovka.
To znamená, to mě zajímá, jaká bude cílovka. Jestli to chce jako investici na důchod, tak jako otázka je zase jiná. Jak dlouho bude u moci Maďarsku Orbánova vláda, než tam třeba přijde nějaký neoliberál znovu k moci. A nasune tam ty migranty i do toho Maďarska. To je otázka. A jak dlouho chcete investovat do té nemovitosti? Protože to je otázka, chápete? Víte, co to je nemovitost? Problém nemovitosti je v tom, že ji nemůžete odnést. Nemůžete ji zbalit. Když dojde ke znárodnění, tak tu nemovitost neodnesete. Když se tam nasunou migranti po pádu Orbánovy vlády za 10 let, nebo jestli někdy nastane nebo nenastane pád Orbánovy vlády, tak tam budou migranti a jste na stejné situaci jako tady v Německu. Takže na jak dlouho paní plánuje tohleto investovat, nebo tuto investici, to je problém, to není na náš pořad, opravdu to je na investiční nějakou diskuzi s nějakým investičním poradcem na dlouhodobé investice, tohleto tady nemáme čas, takže já se omlouvám, musíme dát prostor dalším volajícím. Určitě, nemovitost nelze odnést, účastníci H-systému by o tom mohli vyprávit. Ano, přesně. No. Máme další telefon, pardon. Takže můžete mluvit, jste vysílání. Ano, děkuji, všechny zdravím, tady Lenka, všechny zdravím. Já jsem se chtěla zeptat, proč si pan VK myslí, že současný sucho a teplo se nemůže zvrátit, když přeci koliká v minulosti byly sucha, tak třeba se jako odhalují, ty říkají tomu hledový kameny, kde jsou vlastně nápisy, kam až klesla voda v určitých obdobích v minulosti. Tak proč si pan VK myslí, že tohle to už je nějaký dlouhodobý nebo nezvratitelný, tak přeci oni jsou schopni předpovědět počasí tak na 3 dny, na týden možná, tak jak můžeme vědět, že se to třeba za 3 roky, za 4 roky, za 5 let neotočí, tak jak to bylo mnohokrát v minulosti. A pak jsem se ještě chtěla zeptat, pan VK už jsem do toho 2x utek, jestli tohleto počasí, tohleto sucho nemají taky jako na svědomí lidi, myslím jako ne svojí činností neúmyslnou, ale úmyslně, třeba pomocí harpu nebo chemtrails a podobně. Tak to je všechno, děkuji, jdu poslouchat. No, já děkuji za dotaz. Tak na tu druhou otázku teda hned, když vodní utíkám prý, nevím, se nepamatuju, tak to, jestli lidé ovlivňují, no samozřejmě, že ovlivňují, však zrovna zmíněné chemtrails jsou vlastně jedním způsobem, jak jim odvrátit z naší planety mikrovlnné záření, které přichází ze slunce, které ohřívá planetu na mikrovlnné bázi. Proto si všimněte, že jsou třeba zrovna paní, nevím, jestli zrovna paní Lenka to byla, nebo jiná posluchačka, že říkala, že zaregistrovala, že v Americe, jak byly ty požáry, tak tady, že tam prostě byly auta v rozteklém asfaltu, zapadla do země, ale nikde nebyl žádný požár okolo. No tohleto je typickým příkladem toho, jak funguje mikrovlnné záření. Mikrovlnné záření vám nic nezapálí, ale rozehřeje vám hmotu na vysokou teplotu. Bez ohně. To znamená, ano, rozprašování chemtrails, pokud se o to trošku zajímáte, tak tím základem, tím fundamentem těch chemických sloučenin, které jsou rozprašovány, je oxid stříbra. Oxidy stříbra. To je kov. No a ten kov v atmosféře funguje jako zkrat. Zkratovač. Je to stejné, jako když si dáte, hlavně to neskoušejte, prosím vás, jo, ale příklad, jako když dáte nějaký kov do mikrovlnky, tak se zajiskří, dojde ke zkratu a ano. Mikrovlnka přestane fungovat. Ano. Takhle fungují chemtrails. Jejich úkolem je zkratovat mikrovlnné záření, aby nedocházelo k mikrovlnnému ohřevu povrchu země. Hlavně tedy nad městy jsou prováděny chemtrails, kde žijí lidé. Hlavně tam, proto si všimněte, že letadla hlavně nad velkými metropolemi rozprašují tyhle ty svinstva. Takže to je kvůli mikrovlnnému záření ze slunce. Kvůli tomu. Ale jaký to má vedlejší efekt? Ty oxidy stříbra obsahují daleko spoustu dalších materiálů, jsou nosné prvky, které se potom vážou na atmosféru, aby tam vydržely v té výšce, kde lítají letadla, to znamená se chemické substance, které jsou rakovinotvorné. To znamená, když po nějakém čase ty substance klesnou do nižších vrstev, tak se dostanou do oblačnosti a potom s deštěm se dostanou do půdy. A to v
de facto potom se dostává do pitné vody a působí to i na lidi. Nicméně to je byproduct, vedlejší produkt tohodle toho procesu. Protože z mnoha ohledů oni si řeknou, je daleko lepší, když se to dostane do vody a za tu cenu, že ochráníme planetu před tím, aby na ní dopadalo mikrovlnné záření. Aby se všechno rozpouštělo a roztékalo. A lidé by byli uvařeni de facto. Takže víte, že jsme o tom hovořili několikrát. Globalisté nikdy nezabijou svoji planetu, dokud na ní setrvávají. Proto si nemyslete, že oni mají nějaký plán, že to práškují to nebe kvůli tomu, aby zabili populaci. Ne, to není kvůli tomu. Oni vás potřebují kvůli tomu, abyste pracovali, abyste žili, abyste vyráběli zalacené peníze v rámci schudlé společnosti, ale vy jim nemůžete umřít. To je to důležité. Takže oni se snaží, dokud ještě není připravena cesta směrem vzhůru a není připravená a dokončená ani cesta směrem dolů, do podzemí. A není ještě hotová ani singularita, třetí směr, tak oni, globalčiky, musí ještě zůstat na povrchu této planety. A protože se mění klima a dopadá více a více záření na povrch planety a především se jedná o mikrovlnné záření, tak oni musí nějakým způsobem tu planetu učinit do té doby ještě obyvatelnou na jejím povrchu. Proto dochází k takzvanému zatemňování oblohy, hlavně nad velkými aglomeracemi, nad městy, rozprašování tady těch chemických látek na bázi oxidu stříbra, aby nedopadalo na Zem tolik mikrovlnného záření. Takže to je komplexní téma, je to svinstvo, to jsou svinstva, která se potom dostávají do vody samozřejmě. To jako to je vedlejší efekt, vedlejší produkt toho a čím více se zatemňuje, protože to záření je stále silnější a silnější, tím více se dostává potom po dešťových srážkách do vody. A jak to chtějí řešit globalčiky? No, že bude pršet méně a méně. Aby se té vody dostávalo do těch spodních, aby se těch svinstev do té spodní vody dostávalo méně a méně. To znamená, co to je? To je vytloukání klínu klínem. To je ten proces. Protože kdyby pršelo, tak jako pršelo ještě před 15-20 lety, tak při dnešní intenzitě chemického ovlivňování počasí, to znamená rozprašování chemtrails, by dneska bylo ve vodě tolik těch svinstev, že už by dvě třetiny populace měly tolik rakovin a měly by tolik degenerativních onemocnění, že by civilizace vymřela. Takže co oni začínají uvažovat, říkají, no jak to udělat, aby se to nedostávalo do té vody? No, když bude méně pršet, tak se to dolů do té vody nedostane. To znamená, omezíme dešťové srážky. A tohleto si musíte potom probrat, musíte si se nad tím zamyslet, musíte si to dát do souvislosti a tak dále a tak dále. Není to nic pěkného. Není to nic nádherného, ale v každém případě bylo by to na dlouhé, dlouhé téma. Musíme pokračovat na další dotaz. Takže jste slyšet do vysílání? Dobrý den, znova se vracím k tomu svému dotazu ohledně toho bydlení. Se vypadli prostě a VK slyšeli jenom to Maďarsko. Já jsem se rozhodla investovat do Bulharska do apartmánu a do Maďarska do domu. Do domu do Balatonu, protože tam bych teda, je mi 50 a tam bych zřejmě zakotvila. A do toho Bulharska bych, pokud by to se stalo třeba. A jako já už nevím. Jako, mohla by si koupit apartmán v Egyptě, na Malorce, kdekoliv, ale hledám nekročnou destinaci. A to Benka říká o tom dešti. To už tady bylo. To už tady všechno bylo. Já jsem se nechala udělat rozbor. Já mám obrovský rodinný barák, obrovský, a nechala jsem se udělat jako ze studny, kterou vyvrtal můj děda někdy v roce 1898 a nechala jsem si udělat rozbory a bylo mi špatně. Jo? Tak jenom kdyby mi tak nějak mohl potvrdit, jestli uvažuju dobrým směrem, nebo jestli se mám úplně vykašlout na ty investice, nebo já prostě nebudu investovat do Norska nebo do nějakého studen.
To nebudu dělat. Dobře, děkujeme. Dobře, děkujeme, musíme opravdu pofrem. Děkujeme za dotaz. Pravda, VK, že mnoho britských občanů třeba utíká do Rumunska, do hor, do Karpat, kde si kupují také jako nemovitosti a chtějí tam dožít právě proto, že už islamizovaná Británie není možné, tak... No takhle. Zase takhle, Britové proti islamismu nic nemají. Oni mají něco proti hlavně Polákům a gastarbeiterům, mimochodem. V Britech si jako nemyslete, že jsou to nějaký extra proti migranti nebo proti muslimáci, to vůbec ne. Oni takhle, ale pozor, Britové odcházejí kvůli tomu, že tam je lacino. To je ten důvod. Oni totiž co? Oni berou britský důchod, librový důchod a jdou bydlet do nejlacinější země Evropské unie. A to je motivováno pochopitelně finančně. A jdou do místa, kde je tak nějak čisto, kde není zrovna moc domorodců, jo? Takže do vyšších oblastí, někam do hor, romantika, že jo? Na stará kolena a tak dále, a tak dále. Jestli tohleto je nějaké řešení pro někoho to může být zajímavá věc na důchod, ale každopádně paní bych poradil, já jsem pochopil, že to chce pro sebe na dožití, jo? Na důchod, tak jsem to pochopil. Měla by teda investovat tam, kde ví, že to bude bezpečné za 20, 30, 40 let a hlavně, že za těch 20, 30, 40 let tam bude voda. Na tady to se musí zaměřit. A pokud tady ty dvě podmínky budou splněné, to znamená, že i za 40 let tam bude bezpečně a i za 40 let tam bude voda, tak takové místo k investování do baráčku na dožití je naprosto v pořádku. To bych doporučil. Tak. Máme další telefon. Takže máme telefon zdaleka, jste slyšet do vysílání, můžete mluvit. Tak, neslyšíme nic. Haló? Telefon běží, mám to tady. Aha. Je modulace zřejmě nefunguje. Takže to nevydržel, škoda. Jinak tady mám e-mail, aby jsme taky přišli nějaký e-mail, který je k tématu. A volá znova ten samý. Tak jste slyšet do vysílání rovnou, můžete mluvit. Dobrý večer, je mě slyšet? Ano, dobrý večer, můžete mluvit. Já volám z Anglie, Ivan z Anglie. Chtěl bych se zeptat pana Vejka, jestli by bylo výhodné po 14 letech pobytu v Anglii skešovat daně, nechat si vyplatit zpětně daně vzhledem k tomu, že systém, důchodový systém do budoucna je velmi nejistý, to je jedna věc. A jinak jsem chtěl ještě připomenout, jak vaše vysílání vlastně všechno souvisí. Já jsem před asi 14 dny poslouchal pořad na ČT2 s panem Hanzlíkem, vzpomínkový pořad. Hostoval tam tenkrát pan Ladislav Županič, který vzpomínal svoji kariéru a vlastně v jedné chvíli vyzdvihoval cenu tálie, kterou dostal v roce 2004 za roli, kde spárnil roli transvestity a trošku se tomu pousmál a zahrál to jako vtip. Takže už v roce 2004 byly tyto manipulace na takové LGBT a tak dále. Vlastně po 11 letech potom začala ta uprchlická krize. Tady to jsem chtěl jenom připomenout, jak mě to všechno do sebe zapadá. To, co jsem od vás střebal z vašeho vysílání, z vašich zpráv. Takže kdybyste mi ještě mohl odpovědět teda na ty daně z Anglie. Děkuji. Mějte se hezky, Ivane, zdravíme do Anglie. No, taky zdravíme. No, co se týče, já jsem pochopil, že pan Ivan je českým občanem, nemá občanství Británie, předpokládám. No a vzhledem k tomu, že chystaný Brexit má velmi zvláštní parametry, tak není vůbec zaručeno, že neobčanům Velké Británie, to znamená ti, kteří tam jsou jako, řekněme, jenom rezidenti, kteří přišli z jiné země,
tak jestli jim budou i po Brexitu garantovány sociální benefity. To je otázka. Tohle to by bylo spíš jakoby věštění z křišťálové koule teď momentálně. A je docela možné, že dojde k nějaké dohodě, že Evropanům budou garantovány sociální jistoty i po Brexitu bez žádných omezení, ale tohle to zatím je ve hvězdách. Protože Británie je momentálně opravdu jako nevypočítatelná, pokud se jedná o vládu Terezy May. Ta je opravdu nevypočítatelná v téhle chvíli. To znamená, jak se bude chovat Británie za pár let k bílým gastarbeiterům z Evropské unie. Když vidíme, jak se chovala k Tommy Robinsonovi. Když vidíme, jak se chovala v případě skandálního soudního rozsudku, který osvobodil vraha českého občana, kuchaře, pana Makary. Tohleto, to je otázka, jestli v takové zemi někdo chce žít nebo spoléhá na to, že tam bude mít garantované sociální zabezpečení a daně a tohleto všechno, nebo si to má nechat zpětně vyplatit a odstěhovat se. Nevím, nedokážu v této chvíli nějak poradit, ani nechci, protože abych někomu třeba neublížil nebo ho nepoškodil nějakou radou, která by se ukázala jako třeba unáhlená. To rozhodně ne, ale pánovi doporučím, aby sledoval především vyjednávání mezi Londýnem a Bruselem ohledně vystoupení a ohledně Brexitu. Tam bych byl opravdu velice opatrný a velmi pečlivě bych to sledoval, jaké budou parametry. Protože pokud ty parametry Brexitu budou takové, jako se ukazuje, že by mohly být, to znamená skoro nulové, to znamená tvrdý Brexit bez žádných dohod, tak tam budou potom následovat opravdu strašné děsivé scény v následujících letech. Evropané nebudou mít v Británii žádné zastání. Jo? A vy víte, že v Británii je obrovská nenávist ke gastarbeiterům. Mluvím o Polácích, o Češích, o Slovácích, Bulharech, Maďarech, Rumunech, o všech těchto lidech. Jim tam nevadí, že jsou tam muslimové, jim nevadí, že jsou tam Pákistánci, jim vadí polský automechanik, který tam přišel pracovat, když to takhle přirovnám. Takže každý si tam musí tak nějak přebrat, kdo tam žije, musí dobře sledovat ta vyjednávání Londýna s Bruselem a být na pozoru. A jakmile se ukáže, že Brexit bude tvrdý, to znamená bez žádných garančních dohod s Bruselem a pro občany Evropské unie, v tom okamžiku všechno zkešovat, všechno zpeněžit a odstěhovat se z Velké Británie. To bych doporučoval v takovém případě. Tak, máme poslední telefon. Takže poslední telefonáře do vysílání, jste slyšet? Ano, haló. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím vás všechny ve studiu, pana VK i moderátory. A chtěl bych jenom, mám takovou poznámku, že dneska, když jsem měl autem, tak mluvili o tom cikánském deliktu na tom koupališti. A údajně říkali, že to bylo kvalifikovaný, nebo že to bude kvalifikovaný jako rasově motivovaný útok, jak na tu paní, tak i na toho, i těma grázlama cikánskýma na toho, který jim šel pomoct. Takže by to mělo být kompletně jakoby rasově motivovaný útok. A ještě bych se chtěl zeptat pana VK, jak mluvil o tom chemtrails. Jsou dneska pitomci, že tomu nevěří, ještě lidi pořád koukají na to, když jim o tom člověk říká, tak nevěří, ale o to nechci se zeptat. Když pán VK mluvil o tom, že teda určitě mají ty možnosti, aby míň pršelo, tak ale neřekl, jaký to jsou možnosti. Jestli ví, prostě čím to dosáhnou. Děkuju a mějte se pěkně a dobrou noc. Děkuji za dotaz. Jak staví Jak se poručí větru a dešti, nejlépe ukazuje Čína, která umí rozehnávat nebo umí rozehnat oblaky. Používá k tomu opět zase směsi oxidu stříbra, ale i směsi bária mimochodem, které vlastně fungují tak, že na sebe navážou molekuly vody, která potom následně v podobě kapek a de facto něčeho, co by se podobalo rose, spadne a skapalní dolů na zem.
mimochodem. Takže oni umí rozpouštět normálně oblaky, oblačnost a udělat úplně čisté nebe. To jsme viděli při hrách v Pekingu, při olympijských hrách, jak úspěšně ze zatažené oblohy udělali úplně čisté, jasné nebe. Takže manipulace s počasím oni umí dělat a co se týče třeba změny, já nevím, proudění nebo proudění vody, no to je přece úplně jednoduché, jak se to udělá. Opět pomocí de facto různých směsí, které jsou rozprašovány například nad severní Afrikou, to znamená, dojde ke změně vzdušných proudů, kdy určitá část půdy nebo povrchu zemského je odkryta po delší dobu slunečnímu záření. Ohřeje se více vzduchu od země a změní se proudové nebo ano, proudění masy. Vzduchových mas do Evropy. Skandinávie. Je to velmi jednoduché. Ano, je to velmi jednoduché dokonce. To znamená, oni umí perfektně ovládat počas dokonale, globalčíky. Takže to je jenom jeden z možných faktorů, jak to probíhá. Nicméně, co oni nedokážou ovlivnit, tak je úroveň radiačního a energetického výkonu slunce. To znamená zejména mikrovlnné záření. To oni nedokážou jako nějak vynulovat, ale dokážou ho odstínit tím právě, že nad nejrozsáhlejšími oblastmi, řekněme obydlenými oblastmi západní Evropy, severní Ameriky, tam, kde je největší koncentrace lidí, které potřebují ochránit, v uvozovkách ochránit, protože to za strašnou cenu mimochodem, tak tam rozprašují chemtrails. To znamená, aby nedocházelo k těm efektům a událostem, které jsme třeba viděli v Kalifornii. To znamená, tam, kde několik dnů nedochází k práškování, tak se začíná rozpouštět asfalt. V Americe. To je strašný, mimochodem. Stačí, když několik dnů se nepráškuje. Ty chemtrails. A začne pronikat tolik mikrovlnného záření na povrch planety, že se roztéká asfalt. To je něco. To je síla. Takže víte, proto globalisté a všichni bohatí lidé kupují jako zběsilí pozemky v severní Kanadě, v Grónsku, na Novém Zélandu. Vždycky se dívejte na to, co dělají nejbohatší lidé. Vždycky. To je pravidlo už od starověku. A oni říkají, nebo to je zase italské přísloví, že když je zlé, dívejte se, co dělají bohatí lidé a krysy. Obojí vám dobře poradí, kam utíkají, jo? Bohatí lidé a krysy. No, to je trošku jakoby úplně jako, až jakoby pateticky řečeno, jak je to brutální v dnešní době, ale musíte se na to dívat z tohoto pohledu, že když to dochází až do takových důsledků, kdy i lidé si toho všímají mimochodem, že tamhle někde nepřirozeně rozteklý asfalt a nikde nehořelo a auto je úplně propadlé do země kvůli asfaltu rozehřátému. No tak to je přesně ten důsledek. Já jenom znovu říkám, že teď zrovna mi přišel zase e-mail, že pán to chce zkusit, co se stane s mikrovlnkou, že tam dá vidličku, prosím vás, ne, opravdu ne, to neskoušejte, to opravdu si zničíte mikrovlnku, to nedělejte. Tak, to funguje, já to znám z vlastní zkušenosti, kde omylem jsme tam právě dali, myslím, že zlato, nebo něco takového. Lidé si dneska chtějí všechno ověřovat, chtějí, že to je pravda a že jestli Země je opravdu kulatá, tak chtějí obletět planetu. Ne, prosím vás, ne, tohle to nedělejte. Fakt opravdu tak. Mikrovlny mají tuhle charakteristiku, takže to nedělejte, prosím vás. Tak, já jenom velmi se omlouvám Petrovi, ale to opravdu musím, jak jsem tu rozbíral Jana Čižinského a to sociální bydlení, protože to považuji za velmi stěžejní projekt. Tak nakonec ještě bych zmínil jednu zásadní skutečnost a Pražáci pro Boha Praha 7 speciálně, proberte se, SPD má na Praze 7 kandidátku, tak běžte do toho a sakra proberte se už konečně. To je důležité i v rámci pronikání neziskového sektoru do státu a do státní správy, protože tento projekt sociálního bydlení, respektive projektový tým tohoto sociálního bydlení řídí Radomír Špok. A Radomír Špok je od roku 2016 tajemníkem úřadu na Praze 7 Jana Čižinského a Radomír Špok, kromě těchto dvou funkcí, působil od roku 2003, myslím, že do konce roku 2016, jako výkonný a finanční ředitel a zakladatel think tanku Institut pro evropskou politiku, European, na který je napojený právě evropské hodnoty.
je to mateřská společnost Europeum. A právě z tohoto institutu pro evropskou politiku Europeum začal Radomír Špok najímat lidi na Prahu 7, jakože prý bude profesionalizovat státní správu. Takže další prorůstání aktivistů z neziskovek, kteří budou pracovat pro státní správu na Praze 7 a nazývají to její profesionalizací. V tomto případě jde o mladé aktivisty, kteří nedisponují komplexními znalostmi o účelnosti toho projektu sociálního bydlení, ale za to pilně a poslušně budou pracovat jako včeličky a mravenečkové právě na tomto projektu sociálního bydlení, bez pochyby z toho mají finanční benefity, tak proč by nepracovali? Kde jinde by scháněli zaměstnání, když jediné, co umí, je pracovat v neziskovce? Čím mladší, tím poslušnější a ohebnější. A poslední z řady pakáren, ptákovi, kterou vypotilo tohle trio, Jan Čižinský, Lenka Sokačová a Lenka Burgetová, je budování nového značení ve městě na Praze 7, například u semaforů, které už nebudou mít panáčka, ale panenku. A toto v té projektové dokumentaci vydávají za Smart City, mimochodem. Jo? Takže takovéto záležitosti se dějí na komunální politice, tak pro boha, běžte k těm komunálním volbám, sakra, a něco s tím opravdu dělejme, to už není možné tohle. Tak, no to je ty panáčci a tohle, to je právě ta problematika nebo otázka těch genderových studií a genderové... No, přesně. Že to není dobré, aby to tam mělo prostě, já nevím, nějakou sukinku, nebo aby to tam mělo nějaký nohavice, ne, už tam musí být prostě něco neutrálního a tohle to samozřejmě, víte, ale pokud někdo s tím něco bude chtít muset udělat, nebo bude chtít s tím něco udělat, tak musí změnit politické procesy a nejenom nahoře ve vládě, ale především na komunálu, a to ovlivňují právě ti zastupitelé, kteří se tam dostanou. To znamená, je třeba jít zase k volbám, zase v říjnu, je třeba. A protože když nepůjdete k těm volbám, no tak já vám garantuju, dostanou se tam přesně tihle, které byste v životě nechtěli ve své blízkosti vidět. Přesně tihle genderoví sluníčkáři, tihleti sociální inženýři, kteří vám chodí do škol učit vaše děti, jak líbat homosexuálně svého nebo bratra vašeho dítěte, nebo bratra vašeho, já nevím, holčička s holčičkou nebo kluk s klukem. Chápete? Oni, tohle to je jejich práce. To je jejich úkol, který mají prosazovat. A jestli nechcete, aby tohleto potkalo i vaše děti a vaše prostředí, vaše životní prostředí, kde žijete, tak musíte jít ke komunálním volbám a volit pronárodně a ukotveně. Já už to nevím, jak to jinak prostě říct. No, lidé nesmí rezignovat na tento volební proces. Takže my už přetahujeme, já se omlouvám, já to ukončím, já se s tebou loučím, Vítku, loučím se i s Pavlem, loučím se s vámi, s Jirkou. No, loučím se všemi posluchači, uslyšíme se opět příští týden v pátek od 19 hodin, opět probereme všechna aktuální témata a do té doby vám přeji krásné léto a dnes pěkný, krásný večer. Já se také připojuju, hezký večer, poslouchejte dále Studio Midgard, Hovory při víně, víkend, další týden jsme tu opět, v pátek od 19 hodin, my se omluváme jednak za technické komplikace, za výpadky, za zdržení ohledně telefonátů, ale to jsou prostě věci komunální volby, které, když se někdo ptal na pana Jana Čižinského, jsme museli prostě říct, nikdy jinde bychom se k tomu nedostali. A za to, že jsme začali pozdě, my se příště určitě polepšíme. Takže to je všechno. Petře, omlouváme se ti za přetažení. My jsme taky celý přetažení. A Jirko, moc děkuju za vysílání. Tebe taky zdravím VK, zdravím všechny posluchače. Hezkou dobrou noc nebo hezký poslech Svobodného vysílače. A zase já se ještě omlouvám všem pisatelům, poněvadž jsem čet e-mailové dotazy, některé byly dobré, takže doufejme, že to pochopíme. A už nebudu zdržovat, budu se těšit zase příště, až budu s Tapinem a s Vítkem a s panem VK dělat další hovory o Klábosnice. A poslouchejte dál, následuje, jak už řekl Vítek, Studio Midgard, a my se mu ještě jednou omlouváme, ale aby bylo vše dořečeno. Takže zatím a mějte se.